Tak dobrý večer. Já jsem se rozhodl, že téma doprovodím svojí nejoblíbenější termoskou. Protože občas se snažím zdůrazňovat, že když jsme začali vynalézat, tak jsme sice začali vynalézat velmi jako vynalézavě, ale nějak se nám furt nedaří skončit. Jo? Furt to vypadá, že jako další a další vynálezy, jako kdybychom ještě potřebovali. A já si myslím, že jsme mohli skončit právě u termosky. Jo? Která si myslím, že je prakticky nejkrásnější snad vynález, když vynechám saunu. Řekl bych, že sauna a termoska by úplně stačily. Nevím, proč jsme vynalézali ještě pak další věci. Ale možná, že se k tomu dneska dostaneme. Proč? To téma mě přijde šílený. V životě bych si ho nevymyslel. A kdybych se mu mohl vyhnout, tak to určitě udělám. Protože když budeme mluvit o tom, o mužství samozřejmě nemůžeme vynechat ani ženství. Ale jak to uchopit v současné době, jo, která se jeví, ono je to vždycky tak. Jo. Možná, že vlastně, když tady Zbyněk vlastně naznačil, že se na to budeme dívat z pohledu hlubinné psychologie, tak bych chtěl říct, že hlubinná psychologie je jakoby, nebo ta analytická psychologie speciálně, je taková trochu zrádná v tom, že ona vychází z těch faktů a míň z těch interpretací, protože my jsme většinou zvyklí vidět svět tak, jak ho vidí naše vědomí, naše ego. Což pro hlubinnou analytickou psychologii je naprosto irrelevantní. Když vám někdo přijde pozdě do divadla, šlápne 4 lidem na nohu a vy se ho ptáte, jako proč to dělá, tak on řekne, protože mi jel pozdě vlak. Ale to říká jeho ego. Jo, protože i jiným lidem jel pozdě vlak, ale oni nešlapou nikomu na nohu. Oni si v klidu sednou někam jinam. O nich nevíte. Ale tyhle jo, o nich víte. Takže asi to není o tom, jestli jel vlak pozdě nebo nejel pozdě. Asi je to o tom, jak to ten člověk má konstelováno. A to je vlastně to, co zajímá tu analytickou psychologii. Ona se nezajímá o to, čím ego vysvětlí, proč se toto děje nebo neděje. Ona se zajímá o ten fakt, té úrovně hluboký, která vlastně celý věci, jako, která vlastně ovládá všechno. Já bych řekl takový příklad, aby to bylo zřetelnější, když postavíte dům na nějakém podloží, kde teče prostě voda, tak ten dům prostě bude mít potíže, že jo? Jo, bude to pro něj složitý staticky se udržet jako v nějaký situaci, protože to podloží mu bude ujíždět, jo? A takhle je to vlastně velmi podobný v tom nevědomém prostoru. Hlubšího jsem zachytil, když jsem poslouchal, jak o tom mluví pan Inemann, který řekl velmi zvláštní vlastně věc, která jsem si řekl, to vlastně velmi koresponduje s mojí zkušeností terapeutickou, kterou mám. On řekl, poslední platonský rok, který trval 26 000 let, je rozdělen na 3 nebo na 2 části po 13 000 letech. Těch prvních 13 000 let se vlastně jako zrálo ženství na této planetě. Dalo by se říct, že opravdu před těma nějakýma 13 000 lety to ženství dosáhlo svýho vrcholu v něčem, čemu říkáme matriarcha. Musela to být dost šílená doba. Eliade o ní píše, že je docela zázrak, že vůbec to lidstvo přežilo. Protože když se ženy chopí vlády, je to mnohem horší, než když to dělají muži. Z toho důvodu, že v ženách je ten takzvaný animus, který umí být velmi krutý. A říká se, že tam skutečně jako lidstvo málo nepřežilo. Protože ty matrony byly fakt jako velmi hustý. A Inemann řekl, po 13 tisících letech ženství dosáhlo svýho vrcholu, dosáhlo svý zralosti a bylo uloženo jeho slovy na dno oceánu. A pak teda zrálo mužství. Já vždycky říkám, že jako v těch dobách toho těžkého matriarchátu
muži, kteří normálně to nedělají, oni k tomu nemají jako dispozice, nebo jako, když můžou, tak se tomu vyhnou, ale oni začali přemýšlet. Protože už jim šlo fakt o hlí přežití. Jo. Ten muž vlastně v době vrcholného matriarchátu neměl jako lepší roli než trubec ve včelíně. Jo, to byla zhruba jeho role. Byl to otrok pole, neměl vůbec žádný práva. A jak tak začal přemýšlet, tak třeba přišel na to, že když vezme do ruky klacek a odežene prase z toho pole, takže ta majitelka toho pole jako bude spokojenější. Takhle vlastně začala to, čemu se dneska říká vojenská aristokracie. Jo? Ty muži tím důmyslem postupně jako se chopili teda nejprve alespoň jako určitých práv, potom postupně jako ta jejich síla narůstala, až dospěla do toho patriarchátu, že jo, který my ještě možná trochu pamatujeme, my už dneska vlastně jsme jako za tím patriarchátem, ale ten si pamatujeme líp, že jo, poněvadž jako je jako v živější paměti, když byl taky pěkně hnusnej v tom vrcholu. A ten Ineman řekl, a ve chvíli, kdy mužství dosáhlo vrcholu v tom patriarchátu, tak obě tyto síly byly vlastně připravené na to, aby spolu začaly komunikovat. Což v současné době, jak si se zdá, že všechno jiný je pravda než tohle. Jo. A to je právě ta potíž toho, jak jsou věci v nevědomí a jak jsou věci ve vědomí. Nám tady ve vědomí se zdá, že muži a ženy vlastně vůbec nejsou schopní komunikovat, že vlastně neumějí víceméně skoro nic jiného než nějaký typ války. A přesto na nějaký hlubinný úrovni už jsme připraveni. Jo, proto, abychom se navzájem uviděli, abychom se začali vnímat, aby ten muž jako zachytil, kdo to je teda vlastně ta žena, aby žena si všimla, že ten muž je trošku někdo jiný. Já když jsem se ptal mýho profesora na psychopatologii, co si myslí o mužích a o ženách, tak on řekl, kdyby nebyli schopni mít spolu potomky, kteří jsou schopni spolu mít potomky, domníval bych se, že náleží k odlišným živočišným druhům. Když viděl můj údiv, tak dodal, víte, třeba kůň a osel také mohou mít potomky, ale ta mula už potomky nemá. Takže příroda říká, jsou to dva odlišní živočišní druhy. U lidí se to tak neví, neboť jako ti potomci zase mají potomky a ty zase mají potomky, takže to vypadá, že to bude asi, ačkoliv rozum se tomu vzpírá, stejný živočišný druh. Pardon? Degenerace. Degenerace v jakém smyslu? No ne, to zaznělo to velmi jako zásadně. Jako v souvislosti s tím koněm a s tou mulou, teď když říkáte jako ta žena a muž, a teď tam má to tamto podhoubí a toto všechno, tak v podstatě to, co se teďka děje, to jako mě evokovalo, že to nějak degeneruje, nějakým se to vymyká. Ale ne, degenerace, to je velice zajímavé jako označení pro současnost a zejména i pro budoucnost. Jako. Prostě jde jedna generace za druhou. Jako. Degenerace a pak jde další generace a takhle degenerace. Jako. Jo, já už jsem to pochopil. Já jsem to asi, co vy jste tím asi myslela, teď už jsem to rozklíčoval. Ano, degenerace prostě a pak jde další. A furt jdou ty generace. A to je právě to složitý, jo. Já bych dneska chtěl, a já bych nechtěl vyloženě tady být nějaký jako obhájce jako mužů, jo. Když si myslím, že muži to fakt jednoduchý úplně nemají v současný době. Patriarchát skončil. To je hloupý, jo. Byl dobrý. Co teď? Já bych chtěl říct jednu věc, ale ona měla být řešená spíš na konci, než na začátku. Když mluvím v současné době s muži, kteří řeší třeba vztahové otázky, a už to nejsou ty patriarchové, kteří řeší teda ty otázky, odpověď je, že ta ženská je prostě kráva, že jo? To samozřejmě je naprosto platná odpověď, která spoustu věcí řeší. A mnoho jich taky neřeší. Jo?
jako půlku pravdy vyjadřuje skvěle. Tu druhou už hůř. A oni jako kdyby měli ve svých srdcích a ve svých duších napsanou takovou zvláštní otázku, jo, která bych řekl, že by mohla tematizovat vlastně ten dnešní večer. Ten muž, on to málo kdy řekne takhle jako přímo, jo, ale vlastně v tom, v mezi řádky a v těch příbězích to jakoby čteme. Ten muž jakoby se ptal, co já mohu udělat pro to, aby mě moje žena respektovala, i když na ní nejsem hnusný. No to vypadá jako, že ta otázka skoro nedává smysl, jo. Ale muži, kteří už jako přestali být patriarchové a rádi by vlastně šli do nějakého partnerství, tak skutečně tuhle otázku řeší velmi vážně. Protože narážejí právě na určitou polarizaci, která prostě mezi mužem a ženou je a která je archetypální a nikdo ji nezmění. Jo. Kdybychom se ptali, jak to v tom vztahu vlastně archetypálně je zařízený, tak je to naprosto jednoduchý. Muž je vlastně někdo, kdo iniciuje pohyb, a ta žena v ideálním případě ten pohyb následuje. A oba jsou spokojení. No. Jistě znáte mnoho příkladů ze svého okolí, kde to takhle skvěle funguje. Žena bez řečí následuje prostě pohyb muže. On je spokojený, ona taky. Já bych řekl, že archetypálně je tam ještě jedna věc, která je taky velmi důležitá pro roli muže. A to je... Když se podíváte vlastně do hluboké minulosti, tak vždycky, ale je to taky v současné době, ale je to hodně překrytý. Žena vlastně drží těžiště toho prostoru, to znamená oheň, jeskyně a děti. Jo, to je žena. Ona je ten oheň, ona je ta potrava, ona jsou ty děti, to všechno je ona. Ona je v tom těžišti, jo. Jak někde říká vlastně kniha I Ching, ta žena je tím motivem. Jo, ten muž, který nemá ženu, tak nemá jako důvod prostě se o něco snažit, o co by se snažil. Bude ležet a koukat se do nebe jako pán. Proto byl zrozen. Proč by se o něco snažil jako. Muž. Anachronismus. Ale jak je tam ta žena, tak to on se jako začne snažit, že jo, pán, prostě. A on tak jako, já tomu říkám, že on obkružuje ten pozemek, jo, tam, kde vlastně ta kniha tím říká, že ta žena je ten oheň a ten muž je ten dým. Jo, to je ideální stav. Vlastně tam je to jako kdyby obráceně, že jo, to vypadá. Jo, že ta žena určuje ten pohyb. Ona je ten dynamický faktor. A ten muž je ten dým, který vlastně vychází z toho ohně. V té praxi si představme, že muž vlastně jako se pohyboval na hranici toho okrsku, kde žili, a sledoval stopy nějakého ohrožení, jo, proto... Vlastně říkám, že muž je v klidu, když cítí, že to, o co on se stará, je zabezpečený, že to je jako v bezpečí. Jo? Že prostě jeho rodina, jeho děti, jeho potomci jsou jako v bezpečí. Proto taky žena při rozvodu je velmi zaměřená na zabezpečení. Jo? Některý muži to nechápou. Já si říkám, nech to tam a běž dál. Jo? Nech jí to. Stejně nebude spokojená. Ale víc než všechno jí dát nemůžeš. Dej jí všechno. Jo, to byste viděli, když se řeší tyhle detaily. To je taková nádhera. Říkám, tvůj úkol je zabezpečit, tak jí prostě sakra zabezpeč a prostě neměj řeči a tak to tam nech a běž. Takže tenhle archetypální, tato archetypální rovina samozřejmě v tom mužském světě je. A pojďme si zkusit definovat, co to je ten muž, kdo to jako je. V tom smyslu toho poselství, té vibrace, toho základního kódu, který on jako přináší. Protože z určitého pohledu jsou autoři, kteří jdou tak daleko, že říkají, že v hmotném světě, a my jsme tady zrození do hmotného světa, jsme vlastně všichni ženy. Jo? To se dneska hodně líbí jako v Evropské unii. Jo? Já bych jim to zjednodušil. Jo? Proč se to pohlaví? Prostě je jedno jediný. Žena. Jak to Bůh myslela, když tvořila tenhle ten svět? Jak to asi mohla myslet? Velmi prostě, velmi jednoduše. Ale jako ty autoři, kteří tady o tom mluví, říkají, že ta hmota jako taková je vlastně to ženství, jo? Ten jin, ta jinová energie. A my jsme v ní taky, ty chlapi jsou taky v jinový energii, že? Taky vstoupili vlastně do toho těla. Akorát, že ten rozdíl mezi mužskou a ženskou energií by se skutečně dal vyjádřit rozdíl mezi jinovou a yangovou energií, jo? Že tomu muži vlastně nezbývá,
než být někým, kdo je jaksi pronikající, podobný tomu slunečnímu paprsku. A proto taky, když budeme mluvit o tom, jestli muž jako může být zdravý v současné době, protože ten největší problém, na který muž, potenciální muž jako naráží v této době, je, že nemá vůbec žádný vzor. Když se podíváme po funkčním mužským vzoru v současné době, tak mám dojem, že to budou asi poustevníci, kteří vůbec nechodí mezi lidi, takže nemáme šanci se s nima poznat. Jo? Když jako vidíme muže v současné době, tak vlastně vidíme spíše buď parciální muže, který v určitý části je velmi mužský, ale v mnoha jiných prostě je to zoufalství. Jo? Spíš ubohost a jako nějaký typ jaksi velký slabosti. Jiný to zase jinde má, jo? Umí výborně si povídat, ale brambory neokope prostě. Jo? Jiný zase perfektně založí prostě firmu, ale víceméně v životě ho nikdo doma neviděl. Jo? Každý z těch mužů by jako z části odpovídal tomu, co si od muže představujeme, ale ten vzor jako takovej, kdyby člověk mohl říct, ano, tohle je muž. Jo? To je, já sám jsem s tím měl jako velký potíže. Nakonec jsem byl moc šťastný, sice jsem ho v životě nepotkal, asi by to bylo velký zklamání, ale ten Jung mi jako vytvořil určitý obraz něčeho, co jsem si řekl, no to je muž. Je to muž, který umí postavit dům, je to muž, který umí jezdit na lodi, je to muž, který se dostane až do hloubky do té skutečnosti, je to muž, který vystoupá až někam k duchu a tam se spojí vlastně se samotným stvořitelem. Je to samozřejmě, že pak narazíte na ty potíže, že vlastně trošku žil jako poligamně. Já ho nehodnotím, jo? Vůbec. To, já myslím, že každý si ten účet vyžere, až umře. Jo, to nás čeká všechny. Ale v tomhle smyslu, z mýho pohledu, je to dobrá stříbrná, protože na zlatý u mě je monogamie, která nevyžaduje sebezapření. Neznám takový pár, ale věřím, že někde hypoteticky existuje. Že prostě žijou monogamně a přitom opravdu jako je to nestojí žádný úsilí. Protože jeden v druhém jako by objevili ten vesmír. Hned na druhém místě si myslím, že je ta otevřená poligamie, protože jako zakrytou poligamii znám z terapie velmi dobře a tu jako tam nepřináší moc štěstí nikomu. Jo, spíš jsou to problémy, musí se lhát, musí se předstírat, člověk pak se tváří, že má charakter, i když ho nemá. A ten druhý a sleduje, co je ten druhý, jestli náhodou taky třeba nelže. A je to spíš jako smutný, takže pro mě ten Jung v tomhle smyslu aspoň pěkné druhé místo. Otevřená poligamie. Z tohohle pohledu samozřejmě bychom mohli mít námitky. Jo, jestli teda jako obraz muže skutečně jako vyhovuje. Ale já bych řekl, že když se na to podíváme čistě technicky, že muže od ženy rozlišuje primárně ten fakt, a on není na první pohled tolik vidět, že muž, pokud je zdravý, tak se skutečně soustředí pouze na jednu jedinou věc. Která to je? To se může třeba proměňovat. Ale pokud jako je zdravý, tak v ten daný moment se soustředí pouze na jednu jedinou věc. Proto jeden z těch neurologů říká, že mezi mužským a ženským mozkem je velmi zajímavý rozdíl. Říká, že ženský mozek vlastně připomíná klubko drátů, kde běží jako elektrická energie, a obvykle tam svítí tak jako 8 ohnisek. Ten neurolog řekl, že po orgazmu asi 20. Jo, protože žena si pak chce povídat. Muž má jako jeden bod, který ho zajímá, a ten mu po orgazmu zhasne. Takže on si nepovídá. Žena by si povídala ráda, muž prostě vlastně usíná. A právě tenhle ten neurolog řekl, že prostě pokud je muž právě zdravý, tak v jeho mozku nejsou klubka drátů, ale krabice. Jo, takže muž má momentálně krabici práce, krabice zábava, krabice politika, krabice sport, cokoliv. Jo? Jako ty nejvíc muž miluje krabici, ve který není nic. To je jeho nejoblíbenější krabice. Čím je muž zdravější, tím víc času tráví u téhle krabice. Žena to často nechápe. Myslí si, že muž kouká na televizi. Ne. On ví, že tam není nic. To ho zajímá.
Víš, že tam je v bezpečí. Před jakýmkoliv obsahem, který by mohl zaměstnat jeho pozornost. Prostě krabice, ve které není nic. Takže ptejme se, kdo je teda ten muž, protože víte, já jsem si říkal podobně jako ten můj profesor. Ten pán Bůh je vlastně ohromně liberální tvor. On tady vytvoří svět. Ten svět vytvoří tak, že se v něm docela dobře dá existovat. Je tady prostě vzduch, jo, a voda a tyhle ty věci, které jsou dobrý pro život. A jinak to nechává úplně na nás. V podstatě by se dalo říct, že nepotřebujete jedinýho člověka pro to, abyste mohli existovat. Vůbec. Nepotřebujete vlastně vůbec už jako, jo, narodíte se, ta matka je tam. Proto, to už taky už to nebude potřeba, jo, za chvíli. Ale furt ještě tradičně ta matka se zdá jako být důležitá, aby teda porodila to dítě, ale jinak by se řeklo, že dál už se člověk postará sám, úplně sám. Čím je dospělejší, tím je samostatnější. Sám taky umírá. No ale když chcete přivést na své dítě, tam ten pán Bůh jako udělal takovou zvláštní smyčku. Jakože na to fakt musí ten chlap s tou ženskou se spojit. Jak říkám, ty technologie směřují k tomu, že i tohle jako obejdeme, ale stejně. Tam musí být nějaký materiál. Stejně tam prostě musí být to vajíčko, musí tam být to sperma a nějakým způsobem se musí spojit, třeba v nějaký děloze, ale furt tam ten základní materiál musí být. Jo? Takže nám ten pán Bůh jako kdyby říká, že to není špatný, když se teda spojí ty dva. Jo, když spolu jsou v nějaký kooperaci. A jak to mají jako dělat? Jo? Takže otázka číslo jedna zněla. Máme krizi mužství? To není jako, že byste teďka měli hlasovat. Jo? To ne. Jeden můj známý říká, že jestli ve společnosti je alespoň jeden inteligentní člověk, tak nemůže dojít k hlasování. By měli mít v parlamentu napsaný. Jestliže aspoň jeden člověk je inteligentní, nemůže se hlasovat. To jako není možné. Takže hlasovat nebudem. Já si myslím, že krize mužství je hodně pokročilá, je hodně hustá a myslím si, že jeden z hlavních důvodů, který k ní vede, je právě rozpad rodiny. Když se na to podíváte skutečně věcně, bez nějakých romantických očekávání, tak muž ještě tak do 17. začátku 18. století, on byl skutečně páteř té rodiny. Dneska už to vůbec nechápem. Dneska se nám zdá, že jako matka je ten jako základ, jo, bez kterého to nejde. Ale byl to vždycky muž. On byl ten, kdo tam byl tam přítomen. Dodával vlastně tu energii, dodával tu možnost potravy, zajišťoval, jo, stejně jako ten pračlověk. A ta žena, ta matka se starala o to, aby tam prostě to běželo, jo, aby tam byla vlastně ta funkce nějaká harmonizující. Je zajímavý, že pak přišel konec nevolnictví a s ním zaměstnanost. Jsou lidé, kteří tvrdí, že největší podvod v dějinách lidstva je zaměstnání. To už dneska taky nechápeme, jo? Poněvadž my jsme se do toho narodili. Nás nenapadne, že to jako takhle vždycky tady nebylo. A byl muž, který byl doma, staral se o pole, staral se o nějakou svoji třeba jako dílnu, ale byl tam přítomen. Byl tam jako strážce toho řádu. Protože já si osobně myslím, že jestli jako muž něco stělesňuje v tomhle světě, tak je to řád. A z tohohle pohledu by se dalo říct, že ta krize je velmi hluboká. Protože kde je muž, který stělesňuje řád? Jo, jsou jako tvrdý chlapi, že jo? Jsou jako přísní chlapi, jsou krutý muži, ale oni nestělesňují řád. Protože řád je vlastně láska. Řád je něco, co samo uspořádává ten svět. A co, jak si v přítomnosti tohoto muže se sám svět dává do pořádku. Takhle to vlastně bývalo. Jo. Pak ten chlap šel pracovat, už tam nebyl, na jeho místo musela vstoupit ta žena, ačkoliv proto není vlastně určená přírodou. A začala vlastně tvořit jako přesně to, co teda momentálně už vrcholí. Že jo. Vlastně dneska už chlap je vytěsněný v podstatě po početí, anebo krátce po porodu, páč tam furt překáží, má taky názory. Se netoleruje. Já musím říct teďka, asi to budete znát, ale já si vždycky na to musím vzpomenout, protože to bylo snad nejkrásnější po téhle stránce, co jsem kdy v životě zažil. My jsme byli s kapelou hrát v Trutnově a byla pauza. Teda my jsme se rozlučili, měli jsme 2 hodiny čas, tak jsme si šli, že si dáme polívku a najíme se. Všechny hospody byly plný, našli jsme jednu, taky byla plná zahrádka. A takhle u stolu
seděl chlap, ke kterému nikdo si nechtěl sednout. Ne, že by nějak působil asociálně, jo, ale ta vibrace byla šílená. Seděl, koukal, takhle měl pivo, úplně zvětralý. To nebyla dobrá energie. No ale byl to jediný stůl, kde bylo volno, a mu říkáme, máte tady volno? A jo. Tak jsme si tam sedli a vůbec nevím proč, ale muselo to v tom vzduchu být. Okamžitě přišla řeč na ženský šovinismus. Já jsem říkal, ženský šovinismus je horší než mužský. Je rafinovanější. Například to je ten vtip, co mi vyprávila zrovna včera moje matka. A myslela si, že je vtipnej. Muž se ráno probudí doma u sebe ve svém bytě, marně vzpomíná, co bylo večer. Trošku si mu něco svitne, když vidí takovou krasavici, jak se tam sprchuje ve sprše a říká si, pane bože, ty ženy, ach, proč jsou tak krásný? A Bůh tam je přítomen a řekne, no, protože takhle je můžeš milovat. Jo, a proč jsou tak blbý teda? No, protože takhle můžu milovat tebe. Tak vidím, že nejenom moje matka si myslí, že je. A teď si představte, jo, po tom place chodil číšník, který byl velmi jako, bylo vidět, že dbá takhle na tu formu toho gentlemana, jo, že on je ten prostě, jako kdo tam střeží, jako, jako kvalitu formy. V tu chvíli prostě odložil kvalitu formy, takhle to, dal to takhle na stůl, ty věci, co to dnes řekne. Já vám taky řeknu vtip. Bůh tvořil svět, jo, tak on nejdřív stvořil hmotu. Večer sleduje tu hmotu, jak takhle hezky jako houstne a říká si, tě, ta se povedla, ta je tak nádherná, ta hmota. Zítra udělám vesmír. Jo, tak udělá vesmír, planety, takhle jak to lítá, oběžnice, jo, jako galaxie, hvězdokupy a všechny tyhle ty věci. A večer se sleduje a říká si, ach, to je ale krásný vesmír, tenhle se poved, opravdu, jako snad líp ještě než ten předtím. Zítra udělám přírodu, planetu Zemi a přírodu. Tak udělá planetu Zemi, na ní udělá tu přírodu, takhle tam ty vodopády a ty stromy. Večer se na to kouká a říká, to je taková nádhera. Zítra bych udělal muže. Tak stvoří muže, večer se na něj kouká a říká si, ty ježišmarja, ten se poved fakt, jako, je krásný. Zkusím ženu. Druhý den stvoří ženu a večer se tak kouká. Furt se jen tak jako kouká. Pak říká, ale no tak se bude vonět a malovat. Ten už vám nepřipadá tak vtipný, že? Taky to nebyl můj, to říkal to číslo. A teď to jako dovyprávěl. Zavládlo takový právě trošku jako husto. A ten chlap, co seděl u toho stolu, řekl. Víte, co mi řekla včera moje žena? Říká, co ti řekla? Až budu chtít slyšet tvůj názor, tak ti ho řeknu. A víte co, jo? Někdy vlastně ta situace je taková, že když si kladete náhodou snad nějaký otázky, tak ta odpověď přijde komplexní úplně celá. A víceméně k tomu už nepotřebujete další otázky. Jo? Jenom teda musíte přijmout tu odpověď, která je vlastně nepřijatelná. Z tohohle pohledu. No. Takže, když se na to podíváme takhle, tak se musíme ptát, jestli ten muž, který vyrůstá v tom prostředí, který jsem tady jenom zhruba velmi, velmi jaksi jako načrtl, když posledních 200-300 let vlastně jako muž zmizel z té rodiny, ta žena se chopila role, která jí vůbec nepřísluší a postupně vytlačuje za pomocí systému muže co nejdál. Jak říkám, v mnoha případech už ten muž dneska je na tom stejně jako ten trubec, prostě, jo. Oplodni a tahni. Jo, takhle ještě zajišťuji, jo. To jako jo, posílej ty peníze. Ale jako na tebe není nikdo zvědavý, jo. Na to, co ty reprezentuješ, co ty přinášíš, jako v tomto smyslu, jako co přinášíš, zoufalství, agresivitu, jako názory, ty mám taky. Taky si umím přečíst knížku, nemyslíš si. Takže vlastně v tomhle smyslu, dobře, vyrůstají ženy, ale vyrůstají i ty muži. Vyrůstají mužové,
ve společnosti, v prostoru, kde ten muž je, když tam je, tak je tak jako tolerovaný. Jo? Je prostě tolerovaný. Já jsem teda zažil, protože mě to samozřejmě velmi zajímá, jestli existuje nějaký příklad jako harmonického soužití. Jo? A musím vám říct, že mě jeden jediný, bohužel jsem u toho nebyl, to, tak rád bych ty dva viděl. Vyprávěl mi to jeden můj klient a říkal, že se to týká jeho babičky a dědečka. A že ten dědeček byl letec, pilot, který šel do té Anglie. Lítat s těma letadlama prostě jako v té bitvě teda o tu Anglii. Samozřejmě, že když se vrátil po válce, tak ho čekalo přesně to, co čekalo tyhle ty lidi. Jako. Prostě byl vlastně určený k likvidaci. Jo? Smyšlený proces, zavřený tam někam do Jáchymova, pustili ho v momentě, kdy měl podlomený zdraví, ať si umře doma, že jo? Naštěstí teda měl tu ženu takovou, že byla schopná se o něj postarat a on teda jako to přežil. A ten můj kamarád říkal, on ten můj děda, on se moc těch domácích prací jako neúčastnil. Takže jsem věděl, ale věděla to i ta babička, že když můj děda řekne, jdu vynést koš, což vzal ten koš a šel, ale vrátil se tak za týden nebo za 14 dní. Jako trochu potrhaný, trošku špinavý takový. A ten můj kamarád říkal, a představ si, ta moje babička, já jsem u toho byl, tak to vím, ona během těch 14 dnů tam nebylo něco jako ve smyslu, kde je, nebo co asi dělá. Jako. Tak tady není, zrovna tady nějak není. On se pak teda vrátil, potrhaný, ona mu dala tu polívku, kterou tam měla připravenou, on se sněl tu polívku a šel se jednou. A vlastně ten můj kamarád řekl, a víš, co bylo nejzvláštnější? Tam nebyl stín. Stín nelibosti. Ale co přivede lidi k takovýhle harmonii? To, že je někdo zavřený v kriminále, že musí lítat letadlem a prostě jako přežít něco, co se nedá přežít. A teprve v momentě, kdy ty lidi zjistí, že tohle všechno stojí proti ním, tak oni se postaví do harmonie. Proč to neuděláme pod menším tlakem? Proč potřebujeme tohle? Abychom vlastně si uvědomili, co pro nás ten druhý člověk znamená. Jaká je jeho hodnota. Jaká je kvalita, kterou přináší do našeho života. Ne to, že nám říká něco, co se nám nelíbí, ale to, co reprezentuje. To, co vlastně reprezentuje. A jak říkám, pro mě, já kdybych si měl definovat muže, pro mě muž je stělesnění řádu. Myslím si, že žena je stělesnění vztahu. Jo, pokud bych se na to podíval jako v tomhle smyslu, jako esenciálně, tak ano, máme velkou krizi mužství, ale stejně tak máme ohromnou krizi ženství, ale dneska mluvíme teda o těch mužích. Takže ano, je opravdu ohromně těžký setkat se s mužem, který by reprezentoval řád ne ve smyslu vojenským, nebo nějakým násilným, anebo snad jako šovinistickým, anebo takovým tím agitátorským. My bychom velmi potřebovali, aby ten muž vlastně ten řád stělesňoval pouhou přítomností. Vůbec nic nemusí dělat, ani nemusí nic říkat. Prostě je tam a stělesňuje ten řád. A já bych řekl, ono se o tom mluví někdy v té analytické psychologii, že to je vlastně ten rozdíl, jo? Že ta žena má velký úkoly, nemusí je hledat. Příroda jí má radši, protože žena má ty velký úkoly a ona je fakt nemusí hledat. Jo? Potřebuje jenom jako vlastně vytvořit nějaký teda zázemí, tam teda přivést ty děti a nějakým způsobem ošetřit jako ten život, aby mohl pokračovat. Jo? A vlastně, jo, pak ještě říká, jo, pak se ještě musí postarat, aby nějak ty ostatní ženy až moc do toho jako nezasahovaly. Což jí zabere zbytek života. Ale ona ty úkoly hledat nemusí, zatímco u toho muže právě komplikace v tom, někde jsem to čet, že vlastně ta žena se stává ženou tím, že je schopná přijmout utrpení, který patří k jejímu životu, jako úděl, a ten muž se stává mužem, když podstoupí Odysseu. To je totiž právě o tom, že ten muž ty velký úkoly má taky. Ale on je právě musí hledat. Ta žena je hledat nemusí, ale ten muž musí. On musí zjistit, jaká je jeho role v tom společenství. On musí zjistit, jestli je dobrý stopař, dobrý lovec, jestli je dobrý náčelník nebo dobrý šaman. On potřebuje tohle zjistit, ale jak to má zjistit? Jo? Skrze tu Odysseu. Já vždycky říkám,
těm zejména teda matkám, jo, chlapi to taky řeší, ale ani ne tak u psychologa, ty si o tom vypráví u piva. Když teda, co mám dělat s tím synem? No, ono je mu 22 a on vám pořád je takovej jako k ničemu. A já jim říkám, víte co, u muže bych začal mít obavy po 30, dřív ne, jako jo. Jestli mu není, až mu bude 30 a furt nebude vidět, kdo je, ani v nejmenším, jo, tak pak teda dobře, pak se tím jako zabývejme, ale on prostě má odysu. Zkouší všechny možné slepý cesty, jo, on sám musí zjistit, že ty cesty nikam nevedou. Protože kdo to za něj zjistí? Jo? Kdo zjistí, kde je ten řád? Jo? Kdo, když je ten muž, jako který by vlastně potřeboval se tím mužem stát právě proto, že k tomu řádu najde vztah. Jako on ho hledá vlastně zpočátku negativně, tím, že ho odmítá. Jo? Tím, že vlastně jako vytváří věci, které jsou jako až anarchistické. Tak všechno potřebuje zjistit. Protože on jinak nemůže k tomu řádu přijít svobodně. A se svým srdcem. Jo? Aby to, jak říkám, aby to stělesňovalo. Myslím si, že v současné době pro ty chlapy je to katastrofa, protože vyrůstají ve feminizovaném prostředí, který v podstatě vypráví jeden jediný příběh. Doufám, že nebudeš jako tvůj otec. To je fakt skvělý příklad. Jako to hned vás jako naladí na to. Jako, je to skvělý být muž, opravdu jako nádherný. Jako. Nezvyšuj hlas, neříkej zprostý slova. Pivo? Už jsem měl dvě. To je těžký, jak ten chlap se potom má vlastně jako dostat do přirozený pozice. Já jsem přemýšlel o tom, jestli má smysl tady dneska zmiňovat takzvané mužské kruhy, které jsou zoufalou snahou dodat mužům něco mužského. Ale myslím, že trochu ženským způsobem. Já si nemůžu pomoct. Já se omlouvám, že to takhle strašně říkám. V kruhu, ať se scházejí ženy jako, a vyšívají prostě a vyprávějí si příběhy, ale jako muž nemá sedět v kruhu. Jako. On má jít iniciací. Jo? To je další věc, která tomu, těm mužům dneska strašně chybí. Já jsem ještě z té generace, která zažila tu vojnu. Že? Jo, bylo to hrozný, to je pravda. Byly to 2 roky jako svým způsobem ztraceného času, ale do dneška vám můžu říct, že podle aury okamžitě poznám chlapa, který byl na vojně. Okamžitě. Protože má k řádu jiný vztah. Okamžitě poznáte, že tenhle ten chlap tam byl. Protože prostě nějaký typ disciplíny tam je. Jo. Možná vnucený způsobem, který jako nebyl asi moc jako hezký, ale byl velmi funkční. Protože se dostanete do situace, ve které jste naposledy byli ve druhé nebo ve třetí třídě, že možná jste si toho všimli, že na základní škole jsou všichni. Úplně celý průřez celou společností. Na střední už ne. Někteří jdou do učiliště, někteří jdou na střední, jo, někteří jdou na technickou, někteří jdou na humanitní. Už se to jako potkává podle těch podobností vybračných. Jo. Tyhle lidi už nikdy nepotkáte, který jste potkali na základce. Leda, že byste snad byli 2 roky na vojně. Tam jsou všichni, ale pozor, tam je to zhuštěný v tom smyslu, že ty lepší tam nejsou, ty jsou na výšce. Je tam ta sebranka prostě, která jako nikam vlastně nepatří a teď já jsem si myslel naivně, že půjdu na vojnu a že budu jako střežit klidnej spánek svých blížních. To jsem fakt si myslel, proto jsem se tomu nevyhýbal. Jo, to jsem koukal. Jako jak jsem střežil spánek. Ale byla to iniciace. Byla to iniciace v tom smyslu, že musíte sakra začít přemýšlet, jestli tohle přežijete. A jestli zůstanete tím, kým jste. Nebo se vohnete, nebo se zlomíte, jo? Nebo co tam jako uděláte v tom kriminále, jo? Kam jste se dostali jenom proto, že jste zdraví. Zdravý člověk. Je takový, ještě musím říct, je takový vtip, on se sem možná ani nehodí, ale jak ty chlapi jsou u toho odvodu, ne? A teď mají tam jako nějaký Fero a říkají, Fero, víte, že vy máte 3 varlata? No, to snad je normální, ne? No úplně ne. Muži mají 2. Obvykle. Máte 3. Tak nejdu na vojnu. Ale to víte, že to je. Jenom abyste to věděli, jo? Že jste trošku jako mimo normu. No? Tak Fero slaví, že jo? Ten odvod a tak se jako dostane do ráže. Pak říká, tak se sekli, že já tady a Fanda máme dohromady 5 těch koulí.
tak se vsadí, že jo, teď jdou na záchod, že si to tam jako zkontrolujou. A ten Franta se k němu přitočí a říká, ty hele, jestli je nemáš ty, tak jsme v hajzlu. Tak proto jste na vojně, protože se vám prostě poštěstilo být zdravý. A teď tam vlastně jste v situaci, kde fakt začnete přemýšlet o tom, jestli můžete to přežít a jakým způsobem to můžete přežít, za jakou cenu to můžete přežít. A můžu vám říct, že takhle vypadá iniciace. U těch primitivních kmenů iniciace jde o život. Není to žádná hra táborová, že hledáme kešky. O život. A jde o to, aby v tom krajním momentu ty iniciace, tyhle ty budoucí mužové se začali kooperovat, vytvořili třeba loveckou skupinu a rozdělili si úkoly a skutečně spolupracovali. To je vlastně ten moment, který je přivede k té lásce, k tomu řádu, protože vědí, že tam jde o přežití. A že když tohle nezvládnou, tak prostě nejsou muži. Tím pádem nebudou mít práva. Jo, a tak dále. Jo. Jako v tomhletom smyslu samozřejmě, jako ta původní primitivní společnost měla ohromnou výhodu, protože prostě iniciace, který dávala, nebyly žádné dětské hry, z té iniciace ten chlapec skutečně přišel jako muž. A on byl mužem a všichni ho brali jako muže, protože podstoupil tu zkoušku. Prošel tou zkouškou. Jo? On jako prokázal svoje kompetence. Pak samozřejmě v takovémhle kmeni má obraz mužství funkční. Nepotřebuje tápat a hledat. Má tam náčelníka, má tam šamana, má tam prostě nějaký autority. Jo? Má tam lidi, kteří pro něj reprezentují to mužství. Já vždycky miluji jeden příběh, který myslím, že tady může být docela dobře nadchápaný. Když ten Indián, který se později stal nejslavnějším válečným šamanem Sioux, ten Sitting Bull, ještě byl vlastně chlapcem, účastnil se nějaký soutěže, která byl terč zavěšený někde vysoko ve stromech a chlapci stříleli do těch terčů, měli je sundat. A byl tam nějaký takový trošku jako nešika, který mu tam ten šíp zůstal. A tenhle ten budoucí Sitting Bull mu říká, hele, já teda nebudu střílet na terč, já zkusím trefit ten tvůj šíp, že bych ho třeba schodil. A střelí, trefí ten šíp spadne a nešika, jak už to tak některý teda takhle mají, zase není spokojený, protože ten jeho šíp je poškozený. Jo, jak on ho trefil, tak prostě poškodil ten šíp. A tenhle ten budoucí Sitting Bull mu říká, hele, to mě mrzí, tady máš můj šíp. A tím končí ta příhoda. Zajímavý je, že tam byl s nima jeden dospělej a když potom vyhodnocovali tu soutěž, tak tenhle ten dospělej řekl, helejte se, bylo to tak, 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 ale ještě než vám řeknu, kdo teda jako byl první a kdo druhý a tak dále, tak já bych vám chtěl, a teď vypráví tuhle příhodu, jako něco, co jeho zasáhlo, když tam u toho byl přítomen. Indiáni se poradí a řeknou, no, ani nám nemusíš říkat, jak stříleli ti ostatní, neboť vítězem je tento. A to je společnost, ve které vlastně cítíme, že to mužství tam má šanci, že je spojený i s tím lidstvím a že toto je něco, co jaksi je bráno jako kvalita, ne jako slabost, ale jako kvalita toho lidství, který je doplněný i tím, i tou kompetencí teda jaksi loveckou. Jo? Takže tam bych řekl, že vlastně se nedivíme, proto vlastně miluji vždycky ten, to určitě znáte, ale já to teďka připomenu, že mně se to zdá, že teď sem velmi teďka patří, právě ta krize mužství a krize ženství, že nemůžeme vynechat krizi ženství, když mluvíme o krizi mužství. Obě ty energie jsou v těžké krizi. A myslím, že se to velmi dobře projevilo, když americké feministky, to nám vyprávěl jeden sioukský šaman. Americké feministky si stěžovali, nevím teda kde, že Indiáni jsou právě šovinisti, protože na velký radě nemůžou mluvit ženy. Já jsem říkal, to je zajímavý. Jako potomci těch, kteří vyvraždili nejoptimističtější odhady, jsou 100 milionů Indiánů. Pak jsou lidi, kteří říkají 200 milionů. Jo, nevím,
jak s tímhle tím se srovná holokaust. Jo? Minimálně 100 milionů indiánů se muselo zahynout, aby tam někdo teďka mohl jezdit prostě po dálnici po asfaltu. Ženy těchto dobyvatel mají v sobě tolik nestoudnosti, že si stěžují, že jak indiáni prostě mají velkou radu a tam nemůžou mluvit ženy. Co udělají indiáni? Svolají velkou radu. Radí se velmi dlouho. Výsledkem velké rady je něco fascinujícího, co právě přesně ukazuje na ten rozdíl mezi těma společnostma. Velká rada řekne, ano, je to pravda. Ženy nemohou mluvit na velké radě. Jsou totiž od přírody hašteřivé. A velká rada potřebuje dojít ke konsenzu. V přítomnosti žen skutečně by to nebylo možné. Ale každý člen velké rady jde potom domů do svého týpí a tam se ho jeho žena ptá, jak jsi mluvil na velké radě. Proto každý člen velké rady ve vlastním zájmu vlastně tlumočí stanovisko svojí ženy. Kde je problém? To je vlastně. Tady to můžeme vidět, jo? Jako kde je ten rozdíl, jo? Kde vlastně, jakoby, proč my se nacházíme v potížích, proč jsme v situaci, kdy muž vlastně bohužel jako sahá k nějakým zoufalstvím, buď k hysterii nebo k agresi, aby jaksi se aspoň cítil chvíli jako muž, když vlastně jako je vytěsňovaný z té společnosti, ale samozřejmě není možný ho úplně jako zlikvidovat, že je to, ani, je to i nesmysl. Jako, v tomto smyslu bych řekl, že kdybychom hledali cestu a já právě těm mužům, teď se vrátím k té otázce, jo? Pak doufám, že proběhne nějaká diskuse. Když s těma mužema řeším tuto otázku, protože je klíčová, co mohu udělat pro to, aby moje žena mě respektovala, i když na ní nejsem zlej. Myslím si, že teď už je lépe snad porozumět hlubokýmu smyslu téhle otázky. Ten muž nechce se vracet zpátky, jakoby k nějaký hrubosti. Vůbec to nechce dělat. Ale byl by rád, kdyby ho žena respektovala. I když na ní není hnusný. A já mu vždycky říkám, hele, jak na to jdeš? On říká, no já nevím, já zkouším jako s ní mluvit. Co jí vysvětlit? Říkám, první chyba. Ženě nikdy nic nevysvětluj. Proč? Když budeš ženě něco vysvětlovat, vyvoláš v ní paniku. Protože ona nebude sledovat tvoje vysvětlení. Jediné, co ta žena v tu chvíli prožívá, je on něco nechápe. Když mi to vysvětlí. To je její základní pocit. Možná o něm ani neví. Ale když ženě něco vysvětlujete, ona je zoufalá, protože to, že to ona nechápe, to jako je, to snad to už si zvykla. To. Ale že ani vy to nechápete, to je pro ní ohrožující. Takže já říkám, nikdy nic ženě nevysvětlujte prostě. Pokud chcete s ní vést nějakou komunikaci, oznamte jí nějaký typ konstatování. Já si pamatuju, že jsem jednou svojí přítelkyně řekl, hele, víš co, já jsem si všiml, že vždycky, když se snažím ti porozumět, tak je z toho fakt ještě horší konflikt než běžně. Já to udělám takhle, jo. Ber to, že ti to dávám jenom na vědomí. Já už vůbec nesnažím se tě pochopit. Ani nesnažím se nějak tě rozumět. Já tě prostě jenom budu mít rád takhle. Koukala? Ale nevysvětlila jsem to. Jenom jsem jí to oznámil. Co si o tom jako myslela, to fakt nevím. A celkem je to její věc. Takže myslím si, že první, co ten muž musí udělat, je toto vynechat. A je to velmi těžký. Protože vždycky máte pocit, že jako je co vysvětlit. Dokonce ona vás tomu bude vyzývat. Opanujte se a nevysvětlujte. Ještě horší věc, kterou můžete udělat, je, že budete ženu o něčem přesvědčovat. Vysvětlování dobrý, tak si řekne, no, je to hrozný, nechápe to. Ale když jí chcete o něčem přesvědčit, to už je v absolutní panice. Protože, jak bych to řekl,
Prostě buď to tam je, nebo to tam není. Když jako se snažíte, ona se řekne, on se ve mně snaží vyvolat nějaký dojem, jako že něco někde je, ale ono to tam není, jako jo. Bože můj, jako co budu dělat, jsem na to sama. Zase jsem na to sama. Horší než moje matka. Nevysvětlovat, nepřesvědčovat. A když se pak bavíme o principiálnosti, o co tam vlastně jde, tak řekněme, že jako archetypálně vlastně ta hranice, ta yangová principiální hranice, vlastně skutečně spočívá v tom vztahu v té otázce, že jestli něco jako je možný nebo ne, to musí vědět ten muž. Někde to nádherně řekla jedna zpěvačka. Ona řekla, děkuji ženám za jejich krásy a něhy. Děkuji mužům za jejich sílu a břehy. A ty břehy, to je něco, co prostě musí vymezit ten muž. Nemyslím tý ženě. Dokonce nemyslím ani, že by to měl vnucovat těm dětem. On musí v tomto smyslu mít jasno. On musí vědět, ano, tady ještě jsem, tady už ne. On to musí vědět. Pak jedině to ta žena bude respektovat. Jo, takže já jim vždycky říkám, ano, ta odpověď na tuto otázku, na otázku, jestli vůbec je možný rekonstruovat mužství, jestli je možná nějaká renesance mužství, pak je to podle mě možný jedině tím, že muž začne vlastně pracovat se svojí animou, zjistí, že nejhorší nebezpečí není jeho žena. Nejhorší nebezpečí nosí ve svém srdci. Tam je jeho anima. Mnohem krutější než jeho manželka. Mnohem proradnější než jeho milenka. Mnohem nebezpečnější a prolhanější než cokoliv, s čím se může setkat. Tam on musí uplatnit tu vůli a ten řád. Protože jedině tak s ní naváže kontakt a jedině tak ona ho bude respektovat. Někdo to říkal, Junka měl naprostou pravdu. Říkal, sebeklám, sebeinteligentnější sebeklám vůbec nikdy nebude fungovat. Nikdy. Anima reaguje pouze na skutečné kroky. Ale reaguje na ně okamžitě. Já si do dneška pamatuju, možná vám to bude připadat, nevím, nerad bych vás jako odvedl úplně do něčeho abstraktního, ale pamatuju si, že jsem kdysi, jak jsem dělal tu terapii, tak jsem začal číst toho Rogersa, jo. Nádherný psycholog, úžasná bytost. Takovej ten přesně chlap, co vám řekne, já jsem byl typický americký psycholog, manipulant, takhle jsme byli vedený vždycky. On byl jeden z těch, kteří si všimli, jak snadno lidi se nechají manipulovat a jak tomu jdou vstříc vlastně, jak rádi. A zděsil se. Přirozená reakce člověk lidský bytosti. A řekl si, no, nechci tohle dělat. Tohle jako se mi zdá, že není cesta, která by mě zajímala. Já to budu dělat jinak. Já budu zkoušet ty lidi jako vnímat a naslouchat jim. Jo? Jako, proto ta rogeriánská terapie je velmi zajímavá v tom, že ona je fakt jako receptivní. Jo? Vlastně nasloucháte tomu člověku otevřeně a on to vnímá, on to cítí. Jeho to uklidní, cítí se přijatej a začne se léčit. Ta jeho duše se vlastně tímhle začne léčit. A ten Rogers tam psal v tom svém životopise, že dlouhou dobu pracoval na tom naslouchání, na té schopnosti naslouchat a že si uvědomil, že už jí má nějak rozvinutou, když mu telefonoval jeho kolega někdy na večer, takový prý divný rozhovor, nevěděl jsem, proč mi volá, nevěděl jsem, co mi vlastně říká. Cítil jsem jenom divnou energii z toho rozhovoru. A když jsem položil ten telefon, tak jsem udělal první, co mi řekla moje vnitřní jaksi intuice. Napsal jsem dopis tomuhle člověku o tom, co on pro mě znamená. Jo, v našem jaksi partnerském kolegiálním životě. A ten dopis jsem okamžitě poslal mailem. Toho muže potkal za 2 roky někde na nějaký společenský události a ten muž za něm šel a říkal mu, hle, já ti to musím říct. Když jsem ti tehdy telefonoval, tak ty jsi pro mě byl poslední člověk, se kterým jsem chtěl ještě mluvit. A pak jsem měl ten revolver připravený v té zásuvce. A než jsem ten revolver stihnul použít, tak kliknul ten dopis od tebe. A já jsem si řekl, že to ještě tady zkusím. Že ještě tady má smysl jako zůstávat. A ten Rožas to psal a psal. Tam jsem někde si začal být jako jistější, že už umím naslouchat těm lidem. A já to čtu, říkám se, tyhle naslouchat, to by mohlo být hrozně pěkný. Co bych to taky zkusil? Tak jsem začal naslouchat. Teda jako snažil jsem se o to.
Teď jsem jako pracoval na tom tak asi 2 nebo 3 roky celkem jako systematicky. Já když se do něčeho pustím, tak fakt jako u toho zůstanu. Po 3 letech jsem se dostal do situace, ve které jsem takhle tam seděl ten člověk a já jsem už nevěděl, co on říká. Já jsem si jenom říkal, jo, tady je ten člověk, teďka on tady sedí, on něco říká, ale co říká, já to nevím, co on říká. Totálně neschopnost soustředit se, neschopnost být v přítomnosti, úplně jako rozhozená mysl. A já už ze zkušenosti vím, že tohle, když se tomu muži děje, tak to dělá jeho anima právě. Anima, která stejně jako rozhozená žena, vyjadřuje nesouhlas. A ona má skvělou, stejně jako ta žena, že vám vytvoří atmosféru, ve které se nedá dýchat. Tak ta anima udělá to tomu muži, že prostě on není schopný se soustředit právě na tu jednu jedinou věc, na kterou se potřebuje soustředit. Takže já jsem prostě říkal, tyve, moje anima, bože můj, co mi to dělá, proč mi to dělá? A tak jsem, když to doporučuji klientům, proč bych to nedělal sám, že? Tak jsem se tak jako zanořil v meditaci a ptám se, proč mi to děláš? Objeví se rozuřená taková panteří samice. A řve na mě. Protože neslyšíš. Tyjo, tak já 3 roky se tady snažím naslouchat. Ta na mě řve, že neslyší. Co to je? Ku podivu, to jsou situace, kdy může zafungovat velmi dobře synchronicita. Opravdu zafungovala. Druhý den jsem byl ve škole, kde jsem učil. Jarda Dušek tam tenkrát vedl herecký oddělení. Já jsem tam učil psychologii. Sedím takhle u stolu, slyším, že Jarda s někým se jako baví a najednou vidím, že je důraznější v tom rozhovoru. A říká nějaký studence, nebo kdo to tam byl, říká jí, prostě se nesnaž mě rozumět. Normálně mi kurva rozuměj. Si říkám, že by to byla zpráva pro mě. Že bych jako se jako snažil naslouchat. Takže nic neslyším, protože veškerou energii věnuju na tu snahu. Tak zoufale, že už moje anima musí zakročit a musí mě na to upozornit. Můžu vám říct, že druhý den jsem odložil veškerou snahu a bože, to byla nádhera. Jako, od té doby už se fakt o to nesnažím. Takže takhle můžete pracovat se svojí animou. To je to, co jsem chtěl říct. Ono to není jako často jednoduchý. Člověk by čekal třeba jednoduchý lineární odpovědi. Vůbec ne. Jako ty odpovědi jsou komplikovanější, často mnohem komplikovanější, než by ten člověk i si přál. Ale pravda je ta, že ve chvíli, kdy ten muž dělá tyhle ty kroky, tak si může být jistý, že ta anima na ně vždycky odpoví. Jak říkám, ne způsobem, který se nám líbí, ale rozhodně způsobem, který nás prostě někam posune. Jo? Způsobem, který bude pro nás vlastně velmi, velmi inspirativní a užitečný. A jsem přesvědčený o tom, že když ten muž jako touto cestou poctivě se vydá, že vlastně zjistí, že i ta jeho žena ho nakonec bude víc respektovat, protože ona nepotřebuje právě ani vysvětlování, ani přesvědčování. Ona vlastně vnímá, vždycky jim říkám těm chlapům, oni to těžko chápou, jo. Ale jim říkám, hele, žena prověří tvoji integritu vnější i vnitřní. Protože jestli nemáš vnější integritu, ona do tebe nateče. A jestli nemáš vnitřní, tak z tebe zase vyteče. A pak řekne, škoda. A tohle se musíš naučit chápat jako kvalitu. Jo, to, že ta žena přichází a rovnou tě načte kompletně. Jo. Ona to nemá tak, že by si to celý, jako že by ti to právě uměla nějak říct, ale ona to prostě cítí přes to svoje cítění, to naprosto dokonale cítí. A hlavně samozřejmě primárně, pokud ty zajímáš, tak bude zaměřená na všechny tvé nedostatky. A uvidí je prostě ve 2 vteřinách. Takže, a dokud ty nebudeš rád za tento typ energie, protože právě se nenaučíš tenhle typ energie milovat u té svojí animy, jo. Můžu vám říct, že veškerý sny, který jsem vždycky měl jako vnitřně diagnostický, tak vždycky tam byla žena, která mi něco řekla, co jsem velmi nutně potřeboval. A když to bylo nejhlubší, tak to byla slepá žena. Slepá. Ta byla čistě naladěná na tu nejesenciálnější vlastně úroveň. Proto to bylo ohromně zajímavé vlastně, jako tyhle ty typy jako kontaktů s tou animou. Takže já bych řekl, když se vrátím teda k té odpovědi na tuto otázku, že ten muž může získat respekt svojí ženy
nemusí vůbec nic dělat pro to, jak říkám, ani energického, ani nějak jako agresivního, ani nemusí nic vysvětlovat, ani nemusí o něčem přesvědčovat, ale on sám to musí chápat a on sám o to musí být přesvědčený. Pak vlastně může konat tu iniciační akci, kterou ta žena ráda bude následovat a bude velmi spokojená. Vůbec nebude mít pocit, že jí něco chybí. Naopak. Jo? Pak bych řekl, že vlastně by ta krize mužství mohla být překonána. A dokonce bych řekl, to je to, co jsem já říkal pak tomu Inemanovi, když jsme se o tom bavili, já jsem říkal, hele, a není možný, že když už je zralý mužství a je zralý i ženství, že by už jsme mohli spolu komunikovat jako lidi, konečně. Že by to furt nemuselo být jako, já jsem muž, já jsem žena, no. Ale taky, že jsme ty lidi, ty lidský bytosti. Co by vlastně toto byl ten potenciál, který se opravdu odkrývá, až tyhle věci pro nás nebudou tak komplikované, že jo? Až nebudeme vlastně zoufale hledat, kdo je teda ten muž a kdo je ta žena. Tak já jsem se pokusil načrtnout ten obraz, jo? Jistě způsobem, který asi je velmi povšechnej a neříkám, že vystihuje všechno. Děkuju, je to pravda. A tak bych se chtěl zeptat, co k tomu máte vy, jo? Čím byste to doplnili, nebo... A teď, je tam někdo u těch světel? Není. No nic, tak křiště zepne, bo někdo tam jde. Jo, tak prosím tě malinko přisvět do sálu, jo, jestli můžu poprosit. Ale asi jo, jestli vám to není nějak nepříjemný, nebojte se, co si zvyknete. Když se člověk narodí, tak taky ze začátku je to takový divný, jo. Pak už se mu to líbí. Tak má někdo k tomu něco? Čím by to chtěl doplnit, co tam chybělo, co nebylo srozumitelný? Já bych se chtěla zeptat, nebo úplně mě uvízlo v hlavě, když se vyprávělo o těch indiánech, o tom mladých indiánech, který teda se střelil ten šíp. Proč vlastně ta rada jako rozhodla, že to teda vyhrál, že jako nejlepší? Protože jsem přemýšlela, když mluvíme o té krizi, proč ten druhý indián nemohl zůstat v té krizi, že ten šíp zůstal nahoře? A celá ta situace nemohla být jako důležitá pro něj, že prochází tou krizí, kterou jako třeba není schopný řešit. Jo, to je zajímavá úvaha. Mně vlastně se nejvíc na životě líbí a na té možnosti, jak jsou tady ty lidi, všichni, že každý to prostě vidí úplně jinak. Třeba by tohle vůbec nikdy nenapadlo. A ani i teď, když vás to slyším říkat, jo, tak vůbec s tím jako nerezonuju, ale je to ohromně zajímavé, jako, že je možný se takhle na to podívat. Proto nechodí do výrazy. Tohle bude vyškrtnutý z protokolu. To tam nebude napsané. Nicméně to bylo trefné. Se mnou to rezonuje v tom smyslu, jako to, co si myslím, že nám, že nám vlastní, že pomáháme, i když o to nikdo nestojí, a pak jsme z toho vyčerpaní. A vlastně čekáme, že nás někdo pochválí hlavně, protože se nás o to nikdo neprosil. Jestli to nemyslíte takhle, jakože, že si o tu pomoc neřekl, že by to nějak zvládnul, prostě by se vyrovnal s tím, že tam ten šíp je, nebo by tam vylez, nebo by to zkusil si ho sestřelit sám, nebo něco, ale jestli on mu nepomáhal, jako aniž by on vlastně o to stál. No, a to je... Mně se totiž hrozně líbí, jak si každý už dotvoří ten příběh podle sebe. To je... Mě to velmi připomnělo. Je takový vtip. Existuje Rorschachův test, jo. To je takový test, který vlastně se ukazují lidem obrázky, na těch obrázkách není nic, jo, je tam skvrna. Dělíte ingoust, prostě, jo, je to teda jako osově souměrný a prostě těch obrázků, já nevím, kolik, 10, 12, ukazujete vlastně tomu člověku ty obrázky a říkáte mu, co by to tak asi mohlo být. Tak se vypráví, že ten psycholog takhle ukazuje ty obrázky, že tomu chlapovi, ten řekne, no tohle, to je ženský pohlavní orgán. Jo. Ukáže mu druhý, ty vole, tady teda, to je šukačka.
Jo, jo, ukáže mu třetí. No to jsou orgie. Ukáže mu čtvrtý. Bože můj, to je teda strašný, jako strašný sadomaso. A ten terapeut to nevydrží a řekne, nemáte dojem, že vy vaše asociace jsou trochu monotónní? A ten chlap řekne, když mi ukazujete takový sprostý obrázky. A to je ono, jako každý si to dotvoří prostě podle sebe. Jo. Vždyť jako já myslím, že i to je v naprostém pořádku. Jenom nehledejme vždycky jako za každou cenu tu možnost se na tom shodnout. Každý prostě žije ve svém prostoru, ve kterým on si to asociuje, on si to dotváří podle toho, jak mu to vyhovuje, že? Nebo jak mu to naopak nevyhovuje. Já jsem to bral jednoduše, já jsem to bral tak, že prostě tam je chlapík, který naříká, že mu tam prostě uvíznul šíp. No. Je takovej. V každé společnosti je někdo, jo? Někdo umí výborně naříkat, no? Někdo zase umí dobře sestřelovat šípy. No? Tak ten mu se střelil šíp, on zase naříkal, protože je v tom prostě dobrý, zjistil, že to funguje. Jako, co, myslíte, že žebráci jsou fakt nešťastní? Umějí to skvěle s váma. Zvířata, víte, jak zvířata umějí vyvolat vaše sentimenty? Jaký jsou to mistři? V tom, jak se zatvářit, jak to udělat prostě, jak tam zakulhat prostě. Dokonale, mají vás načtený mnohem líp, než vy je. Jako, vy si myslíte, že jako pomáháte zvířatům, ha, ha, ha. Jako, se to pak večer se říkají ty vtipy, jako. Takhle to je, tak tenhle uměl dobře naříkat, no, prostě byl v tom dobrý, no. Takhle bych to viděl já. Jsem byl přesvědčený, že vyhrál teď trochu pomáhat. No, no, no. Takhle to dokonce vyhodnotila i ta indiánská rada, jo. Oni řekli, jako, víte se, neříkejte nám, kdo nejí vstříle, pro nás je vítěz tady ten. No, protože ten výherce v sobě měl jako víc kvalit, tak proto nejde. No. Já jsem tím chtěl říct, že se mi zdá zajímavý, když prostě v nějakém poli sociálním jako kvalita je hodnocený lidství. Tady se to taky občas stane, že prostě někdo upadne a někdo místo, aby vyhrál, teda mohl třeba být první, že jo, tak mu prostě pomůže a zvedne ho na nohy, ale jako oni mu nedají tu zlatou, protože prostě nedoběh první. Jo. První doběh ten, co se na ně vysral, že jo. A ten má zlatou. No. Je to právě okamžitě asociovalo ten závod, jako je, běží běžci, že jo, a ten je první a zakopne, a no. Ten další prostě mu mohl by být první, mohl by vítězit, ale on mu pomůže. A pak s ním dojde třeba do toho. Bejvalo to tak, sport bejval prostě způsob, jak pěstovat charakter, jako kdysi. To už my ani nepamatujeme, ale prej to tak bejvalo, jako já o tom čtu takhle v těch starých knihách. Býval to i způsob, jak se vlastně lidi dozvídali boží vůli. Jo, to, co původně vlastně, to, co dneska je sportem, to dřív bylo vyjevení boží vůle. Nevím, jestli. Dneska je to spíš to, co říká ten Jarda, že vlastně to slovo boží a zboží je tak zvláštně, že jo, si podobný. Stává zboží. Tak ještě někdo má něco? Tohle bylo velmi zajímavé. Tak jsme si tak jako že vlastně stvořil toho muže tu ženu a jakoby, kdyby vlastně tím mužem muž a tou ženou žena jsou tu chvíli, kdy se jako mají spojit. A mě to potom tak jako zarezonovalo, jak jste mluvil úplně na konci a říkal jste, že ten muž vlastně tu ženu jako nemá nic vysvětlovat a že vlastně jenom má být tam, má jim prát a to je vlastně celý. Jako. Že mám pocit, že vlastně všechno ostatní můžeme řešit na té úrovni jako lidských bytostí, jako ne ženy muži, a když se potřebujeme domluvit, tak se vlastně domluvat jako lidi. A ten moment, kdy jsme jako muži a ženy, jsou do chvíli, kdy se vlastně máme jako spojit. Víte ono? Jako to, co vlastně vy teďka jste, čeho jste se dotkla, jo? Je podle mě na určitý té hlubinný úrovni jedna z nejvážnějších otázek, která právě brání, aby muž a žena se skutečně spojili tady na té fyzické pláně. Jo. Já mám pár takových příkladů, kdy ke mně chodí lidi, většinou to řeší ženy, málo kdy tohle řeší muži. Jo. A mluví o takzvaném dvojplameni,
což je pro mě ohromně zajímavá projekce, kdy jako ta představa je, že ty lidi jsou jako spojení, jo? Že jsou to jako spojení vlastně bytosti. Dokonce ta jedna ta šla tak daleko, že řekla, já vím, že my jako v nebeské sféře jsme spojení. Jo? My jsme se narodili sem a tady prostě žijeme ten průser. Jo? Ale tam jsme spojení. Jo? Tam dokonce to šlo tak daleko, že on je nějaký mladší, teď se jako oženil. Pak hned měsíc po svatbě už zase šel tady za tou. No on říká, když jsi ženatý. No, prostě normální pakárna. A prostě tito lidé mají velmi zvláštní představu, že, jako, že jsou si jako dáni. Že jsou si dáni. V praxi, teda věřím, že za mnou nechodí ty, kterým to klape, jo? Co by mě dělali? U mě chodí ty, kterým to neklape. Tak dost často je tam vždycky jeden, který to jako víc vidí, víc investuje do tohohle toho vztahu a ten druhý, který to víc řeší přes to ego a ten utíká. Ten utíká, jo. Já jim pak vždycky říkám, hejte se, poslechněte si, co říkají starý Číňani, že jo. Oni řeknou, starý Číňan vám řekne, když ti uteče kůň, nehoň se za ním, tím ho jenom znepokojíš. Jestli je tvůj, tak se vrátí sám. Jestli ne, nestala se žádná škoda. Takhle to řeší prostě stará čínská moudrost. Ale to, na co jste vy narazili, a to samozřejmě vysvětlujte to tady Evropanů, že jo. On si to poslechne a pak stejně zase nahání prostě. No a otázka totiž klíčová je, já vždycky říkám, že veškeré války končí a začínají mezi ložnicí, kuchyní a koupelnou. Všechny. Ono to pak vypadá jako politické nedorozumění, ale jak říkal geniálně starý profesor Vyskočil, víte, z čeho pramení veškerý zlo? Říkám, no to bych teda chtěl vidět. Lidi nevydrží doma. Má absolutní pravdu, jo. Jak chcete vydržet prostě doma, když jako koupelna, kuchyň, ložnice a obyvák jsou místa největších prostě střetů a největší jako nenávisti a nevraživosti a alergie, jako jo. Jako, a jak v tom chcete vydržet, jo? Pak radši jdete do války, je to v něčem bezpečnější. Ale také jako jistější, je to jako přehlednější situace prostě. Je tam jenom chlap prostě s kvérem, který vás se zabít, že jo, jako, ale doma, to jako, v tom, aby se prase vyznalo. A proto bych řekl, že vlastně narážíme tady na tu otázku a jako ta odpověď, kterou vám dám, se vám taky nebude líbit, jo, protože vlastně to, co jsem tady naznačoval, míří k tomu, že ten muž, který se začne spojovat se svojí animou, on se vlastně stává úplný. Protože jako anima, ta partnerka naplňuje jeho celistvost. Jo? Já vždycky říkám, vím, že vám to může připadat tady zvláštní v tomhle světě, ale já, když mluvím s duchovými bytostmi, který jsou moji učitelé, nikdy jsem nemluvil s mužem nebo se ženou. Nikdy. Jsou to bytosti. V naší nejhlubší podstatě je vlastně hermafrodismus. V každém je ženský a mužský pol. V každý té bytosti. Jo? Proto je to tak zvláštně zařízený, že když se rozhodnete pro ženský tělo, tak vaše mužská část zůstane jako animus ve vašem srdci. Když se rozhodnete pro mužský tělo, tak vaše ženská část zůstane ve vašem srdci. A tam se s ní musíte spojovat. Jasně, že partnerka nebo partner jsou důležitý, protože vám ukazují úroveň vaší integrace. Jo? Každému vždycky říkám, myslíte si, že můžete mít lepší vztah, než jak jste došel v integraci svojí animy? Nikdy. I kdyby ta žena byla mnohem na tom líp, když se s ní setkáte, tak po 4 letech s váma bude na tom stejně blbě jako vaše anima. Protože jí neposkytnete jinou možnost. Vy to neumíte jinak. Jo, tohle je váš způsob, kterým vy jako komunikujete se ženským světem. Takže když bych šel trochu dál do té hypotetické představy, že ten muž se skutečně propojí se svojí animou a opravdu se stává v tomto smyslu úplným a ta žena by to taky zvládla, stávala by se úplnou, tak potom vlastně tam není to očekávání, který normálně běžně lidi mají. Teď to řeknu ještě nejhůř, co jste v životě slyšeli. Se vám vůbec už nebojí být. Jako nevědomej sen muže, nevědomej, je
cítit opojení ve světle ženy. On cítí světelnost, kterou ona v sobě má. A touží složit hlavu do jejího klína. A konečně mít od všeho pokoj. Od toho boje. Jo? Od toho hledání. Od toho tápání. Od té odysej. Tam on chce nalézt ten klid a mír. Samozřejmě, pokud tento sen skutečně jako naplní, tak po 10 minutách, když si ta žena myslela, že potom taky touží, se ohlíží ta žena po noži. To není způsob, který ona by se cítila v tom dobře. On možná jo. To on by asi chtěl. Ale ona určitě ne. Stejně tak jako žena, která vlastně primárně je v kontaktu se svým animem a ten animus přináší právě logos, to znamená, on přináší odpovědi. Ten animus jí přináší odpovědi, který ona potřebuje slyšet. To řešení, kdybychom to tak řekli. Proto ten typický sen ženy je právě, že muž přinese to řešení. Peníze, nebo dům, nebo prostě zámek, nebo já nevím co, prostě, jo, jako zařazení do té společnosti. Něco takového, jako očekává od toho muže. Ale to jí může dát jiný animus. Nikdo jiný jí to dát nemůže. Takže ona potom, jak si tenhle ten nesmyslný sen, kdy muž si myslí, že najde bezpečí v zátiší klína svojí ženy a žena si myslí, že najde řešení skrze svýho muže, to vytváří to pnutí v tom lidstvu. To pnutí, který nemá žádný řešení, pouze bude množit další a další konflikty, války, bitvy, vraždy, jako mučení. To všechno vlastně je působený tady tím. Kdyby ten muž a ta žena pochopili, že to, co hledají u těch druhých, najdou jedině v sobě a nikde jinde to nemůžou najít, protože tam to je. A jediná kompatibilní žena pro muže je jeho anima. A jediný kompatibilní animus pro tu ženu je ten vnitřní. Žádný muž se tomu nemůže přiblížit a žádná žena taky ne. Ale ve chvíli, kdy ten muž nebo ta žena jsou dostatečně propojení se svojí animou a se svým animem, pak jsou připraveni na vztah. Protože v tom vztahu nebudou očekávat řešení, anebo bezpečí, anebo přijetí od toho druhého. Můžou ho brát takový, jak je. Občas jako s pár otazníkama. Ale v pořádku, prostě jo. Protože nečekám, že to jako vyřeší moje žena, nebo nečekám, že to vyřeší můj muž. Ne, ne, ne. To si nesu v sobě. Jo, to je síla, kterou si nesu v sobě. Proto bych řekl, že jako pokud by tohle někdy jako lidstvo, jak bych řekl, udělalo ty kroky směrem tím, to bych tak čekal za 50 tisíc let. Dřív asi ne. Teď máme jiný úkoly. Například pochopit, co je náš společný stín. To předtím, myslím, teďka stojíme všichni, jo, kolektivně. Abychom přes ten stín se dostali vlastně zajímavějším úrovním. Ale už tím, že o tom takhle můžeme mluvit, tak je to velmi dobrý. Tak to jste mě připomněla vy, tady tím, jo, jako tou otázkou, jako jestli to vůbec ta harmonie v tomhle smyslu je možná, a já myslím, že je možná, akorát na to vždycky jdeme úplně obráceně, než tak, aby to jako skutečně fungovalo. I to, co jsem teď řekl, je vlastně zbytečný, jo. Ale někam se to třeba uloží. Já vám řeknu příklad, jo. Když jsem měl poslední opravdu vážný konflikt se svojí milou, který jsem se snažil fakt jako dlouho právě vysvětlit některé věci, to je zbytečně. Tak jsem jí potom řekl, hele víš co, je to prostě jednoduchý. Když ty se montuješ do mý animy a ty vlastně zraňuješ mojí animu, tak já už dneska to mám tak, že moje anima je na prvním místě a ty až na druhém. To znamená, dělej si, co chceš, ale předpokládej za všech okolností, že moje anima je pro mě na prvním místě. Ona řekla, já tohle, přesně, ona řekla, já to vůbec tohle nechápu, o čem to mluví. Tohle říkej klientkám, to si píš o tom knihy, jako. A já jsem jí řekl, řeknu ti to tak, abys to chápala, už si od tebe nenechám kazit náladu. Nevím, jestli to chápala, ale je to totéž. Jo, možná to vypadá jako složitě, ale v podstatě pro muže jeho naladění, jeho citové naladění
je stav komunikace s jeho animo. Proč muž po ránu je takový jako přinasranej? Nějak asi to nebylo ono. Jako, s animou. Jo? Ona mu jako možná úplně jako nehrála tak jako na tu jeho notu. Jo? Proto se probouzí jako ne úplně dobře naladěn. Ještě má před sebou práci navíc. Jako. Toho taky úplně dobře nenaladí. Jo? Takže když budete hledat prostě způsob, kterým chcete u muže zachytit úroveň jeho animu, sledujte jeho náladu. Ne, já nechci u muže zachytit jeho animu. Já chci jako vnitřně, třeba já na toho animu se svýho a jenom chci chápat ten princip, jak to funguje. Já jsem nejdřív odpovídal na to, jak to mají muži s tou animou, jo? Ale teď už se skoro dostávám k tomu, co byste chtěla. Jo? Jako, velice mě mrzí, že na to jdu tak zlouhavě. Ani... Bože můj, snad mi to váš animus odpustí. Když budete zachycovat svýho anima, tak podobně jako u toho muže, se zdá, že nálada je dána. Zdá se, že je dána. Podobně u ženy se zdá, že její názor je dán. Zdá se, že protože co zajišťuje animus v psychologii ženy? Zajišťuje to, čemu říkáme logos. To znamená způsob porozumění světu. Způsob, kterým žena dekoduje svět, jo, kterým rozklíčuje situace, které jsou normálně záhadné, například formou názoru. Mám dojem, že jako to ženy samozřejmě vidějí jako velmi, velmi obtížně, ale on to jednou říkal Jung, že jednou jedna žena, jedna klientka prý vykřikla: víte, co je nejhorší v mém životě? Že totiž nakonec mám být vždycky pravdu já. A Jung věděl, o čem ona mluví. Jako, a věděl, že to opravdu je nejhorší. Je to strašné. Akorát, že ten animus, který stejně tak, jako u muže, vlastně jeho úroveň jeho animy je skutečně úroveň jeho citovosti. Proto muž, když chce třeba ženě vyjádřit něco jako hezkýho, dvoní, takhle třeba plácne přes zad. Tak dej hernu do zad. To u kámošů také to také dělá. Jako. No jako hernu do zad, prostě tím chce říct, máš dobrý, jako... Nevypadá to jako úplně zralej citový projev, jo, ale... No, on to myslí dobře. Podobně samozřejmě muž vnímá například jako názor svojí ženy. Jo. Myslím, že se tomu třeba říká logika, ženská logika. Jo, je to přesně to, co muži dost často mají z toho kopřivku. Poněvadž i ten muž dodržuje u logiky určitý pravidla. Jo, že prostě tento předpoklad, jak si implicitně je z něj vyvozen tento závěr a z tohoto závěru se stává tím předpokladem. Jo, a takhle jako ten muž, i když se mu to třeba nelíbí, tak on k tomu dojde, jako jo, logicky. Zatímco ženská logika pro muže je taková specifická v tom, že to skoro vypadá, jako kdyby logicky ta žena si jako myslela právě to, co zrovna teda cítí, jo. Já miluju, přesně jsem zažil xkrát, je tam nějaký člověk, prostě nějaký jako rodinný přítel, nádherná bytost. Bože, to je charakter. A jak on umí, jako, víš, jako promluvit do duše. No, pak se stane taková nějaká věc, jo. Ne úplně třeba příjemná. Bože, to je dotěrný člověk. Ten chlap dělá furt to stejný. On vůbec nemění to, co dělá. Mění se pouze citový hodnocení toho muže. A protože se proměnilo citový hodnocení, jak někde říká Jung, cit zlomí páteř tomu myšlení a vohne ho, jak potřebuje. Dokonce i ten Jung právě říkal, když tohle se snažil vysvětlit nějaký ženě, tak ona řekla, no přece nechcete, abych si myslela něco, co necítím. To je ženská logika. To je například jeden z projevů anima. Jo, typický projev, jako stejně tak jako u toho muže, jak říkám, ty méně cenný citový projevy, tak u ženy ten animus způsobuje to, že ona má, ona by v životě jí by nenapadlo, že jsou to předsudky. Ona ví, že to je pravda. Proto je to tak strašný, že nakonec má vždycky byla tu pravdu. Jako. Já jsem měl skvělou učitelku v tomhle směru, to byla moje babička, ta byla tak dokonalá. Vždycky, když narazila na nějaký problém, tak řekla, od nás tohle nemá.
od nás tyhle nemá. Tak jsem, vždycky jsem hrozně rád vzpomínal na tu situaci, kdy právě s mámou, že jo, s její dcerou, se šíleně na něj kvůli čemu se hádali, asi nebylo jedno, bylo jedno kvůli čemu se hádali, prostě se strašně lidé začali hádat, začali křičet jedna na druhou. A najednou ta babička se takhle podívala stranou a řekla, pojď dovnitř, ať si někdo nemyslí, že se hádáme. To je ženská logika, to je projev anima. Jo? Takhle se projevuje animus, samozřejmě méně cenný animus. Jo? Když jsem tady mluvil o možnosti vývoje, tak je tím naznačeno, že jak ten muž, tak ta žena můžou toho anima a tu animu jaksi kultivovat a pomáhat jim, aby rostly. Jo? Aby vibračně, tak jak o tom mluví ten Hawkins, aby vibračně narůstala ta úroveň, jo? Která u muže může dosáhnout až tý úrovně, že dejme tomu ta anima dosáhne úrovně Sofie, tedy vlastně ten muž, miluje moudrost. On ví, že není moudrý a nikdy nebude, ale moudrost miluje. Jo, stejně tak vlastně u ženy může dosáhnout úrovně toho ducha. To znamená, že ta žena vlastně jakoby miluje ten řád právě. Jo? Ona už dosáhla tak daleko, že miluje ten řád. A právě tomu se vždycky říkalo dáma a gentleman. Jo, někde Jung říká, že síla Angličanů vůbec není v síle jejich ekonomiky a v síle jejich zbraní. Ale v rozvinutosti těch gentlemanů a těch dám. To je síla toho národa. Síla národa je rozvoj duše těch lidí, kteří tam žijou. A není to prostě furt přepočítává na nějakou debilní ekonomii. Ta vůbec není podstatná. Podstatný je, že vemte si třeba Češi. Evropská unie vydá nařízení, že skladovací prostory nesmějí mít víc než 150 metrů. Jo. V celé Evropské unii jsou skladovací prostory 150 metrů. Co udělají Češi? 4 patra. To je naše hodnota. To je ta síla, kterou my disponujeme. To je prostě kvalita, kterou má tenhle národ. Jo? Nejenom tohle, ono to má hlubší konotace, ale na tomhle to můžeme dobře vidět, jo? Jako co je vlastně naše síla. A já vždycky si při tomhle vzpomenu na to, co říkal starý profesor Machovec, když mluvil právě o tom, co to je rozvinutí ducha u ženy a rozvinutí duše u muže. A říkal, víte, ono, když spolu mluví, ono to vypadá, jakože si snad ani nerozumí. On ten muž, profesor, on jde do zaměstnání, jde přednášet někam. No, zastaví se ve dveřích a řekne té ženě, Maruško, kolik je tam venku stupňů Celsia, ale přesně, prosím. Ona normálně míchá guláš, vůbec nejde se teď. Kabát si ven. To je rozvinutý animus, to je rozvinutá anima. Vypadá to nenápadně, vypadá to, jako kdyby si ty lidi nerozuměli. Rozumějí si skvěle. To je totiž porozumění. Neblížili se třeba tomu harmonickému pojetí vztahu třeba Eduard a Míla Tomášovi? Já nemám vůbec právo se k tomu vyjadřovat. Strávil jsem s nima jeden den. Myslím, že Eduard byl hodně v pohodě. No, ale jako řekl bych takovou jako věc, jo. Ona byla taky taková zvláštní, z mýho pohledu trošku jako rejpavá taková paní. Byla i telepatická, protože v jeden moment já jsem si říkal, tyhle, ona už to fakt jako přehání. A ona najednou řekla, vy jste snad měli pocit, že jsem čarodějnice, tak to já jsem. Já jsem říkal, dobrý, má jako sebereflexi. A pak se tam stala neuvěřitelně zajímavá věc, vlastně to jako nikdy na to nezapomenu. Já jsem tenkrát ještě terapii ani nedělal. A do toho prostoru vstoupila taková paní. Oni, my jsme byli u nich na chatě. Najednou se odevřeli dveře, lezla tam žena, která měla tak jako rozbitou auru, že to se jako jen tak nevidí. A seděla tam vytřeštěná. To srdce už mu jelo asi, já nevím, na takých 20-30%. A on jí říká, co pak ty tady děláš? Ona říká, já jsem Eva. A mě pronásleduje ďábel. Ale ďábel, tak pojď k nám. A jak to ten ďábel dělá, že tě takhle pronásleduje? A ona, no, že byla na nějaký přednášce Maheshvara Nandy. Pochopil jsem, že to je nějaký indický guru.
On se na ní podíval, ona se podívala na něj, ty oči se setkaly a on jí řekl, odevzdej vše a přijď za mnou. To ona pochopila tak, že jako rozdala jako majetek v paneláku, bydlela, a šla za Mahášvaranandu, předpokládajíc, že usedne po jeho boku a bude rozdávat léčivé úsměvy jako do prostoru. Oni jsou v tomhle celkem dobrý, ty Indové, to oni vidějí hned, jako tu ega, a jejich léčba našeho ega je ignorace. Takže paní tam 2-3 roky strávila jako někde v ašramu, absolutně přehlížená prostě Mahášvaranandu. A mezi tím právě se jí to v té hlavě jako začalo přetáčet. Mahášvarananda se postupně stal ďáblem a začal jí pronásledovat. Takhle teda se dostala k tomu panu Tomášovi, tam kam se tohle tam odvyprávěla, že teda jí pronásleduje ten ďábel a on jí takhle vyslech a řekl, Evičko, to je úplná blbost. Ono, aha. No ale byla v tom svým pekle, jo. A on jí řekl, víš, Evičko, to jsi si něco vymyslela, ty jsi si to tak umanula a teďka jsi v tom taková uvrtaná. Tak to pusť, nech to bejt. A ona, jo. Jenže. A on, Evičko, já ti to říkám, že to je blbost, co tady říkáš. A teď najednou ten dědek starý prostě, měl 2 roky do smrti, možná míň. Říkám ti, nech toho! A hned! Bába prostě, to z ní vyskočilo, byla najednou. A říkali, vidíš? A seš tam. A tohle prostě drž. A teď ono se zase začalo vracet a on, ne, říkám ti, tohle sem nepouštěj, tohle drž stranou a vydrž tomhle, to seš ty. Tak bylo výborný, můžu tady ještě s váma být? Buď tady, jak dlouho chceš. My se jako povídali, najednou se vždycky na ní otočil, Evičko, drž to. Tak ona tak podvodila a říkala, tak já myslím, že už bych asi snad mohla i jít. No, a tam právě vím, že jako pak ta paní Tomášová ještě se na ní jako ladila a říkala, čeká na autobus a je jí pořád dobře. No, ale jak říkám, nemám žádnou kompetenci tohleto posuzovat. Já jenom vím jednu věc, to je samozřejmě taková věc, která se těžko jako vysvětluje, ale já jsem tenkrát byl takovej, že mě to samozřejmě zajímaly ty věci a člověk vždycky má velký oči a myslí si, jak ty mistři by se s ním měli bavit, že jo. A tak jsem za ním šel nějak a říkám, já taky medituju. A on říká, medituj. Já přijdu. Říkám, to je jako... A teď si představte, že prostě já jsem nevěděl, že on jako zemřel, jo. Já jsem zažil jenom to, že já jsem chodil v Praze do takové sauny, kde jsem mýval. Na střeše byl ten bazínek a já jsem si vždycky do něj vlezel a když jsem se schlazoval nebo když jsem z toho vycházel, tak jsem mýval takový satory, určitý jako vhledy, takový propojení jako s vesmírem. A v tenhle ten moment, pak jsem zjistil, že to byl moment, kdy on opravdu umíral. Jsem vylez z toho bazénu, sedl jsem si tam takhle na takovou lavici a říkám, co to je? Ohromný satory, ohromný, jako propojení s celým vesmírem. Tam bylo vidět jako světla nějaký, který tam prostě jezdili za bílýho dne. Jako. Říkám, ty jako, opříš jsem to sobě samozřejmě. Ale byl to on, protože pak mi někdo říkal asi po týdnu, tak si představ, že ten Tomáš umřel na Buddhovo narozeniny. Jo? To je nějaký červen nebo červenec, já někdy v této době. Na Buddhovo narozeniny ten Tomáš umřel, tak jsem si to dopočítal, byl to přesně ten moment. Jo, kdy vlastně jakoby ta jeho energie opravdu se nějakým způsobem uvolnila a bylo to teda ohromný, jo, co tam vlastně jako bylo vyzářené v tom prostoru. Proto jsem si jistý, u něj jsem si jistý, že to je avatar. Ale říkají mi lidi takhle, že mi se někdy stane, že někdo třeba projde něčím, co považuje za zrušení karmy, že se fakt dostane do té úrovně toho satory. A je zvláštní, ty případy se teďka množí, nevím, jak je to možný.
Ale teď zrovna mi jedna dáma, už asi 2 roky spolu nějak jako spolupracujeme, říkala, že se dostala do téhle fáze a že vlastně najednou byla v takovým tom úplným jako těžišti té skutečnosti, kde se objevil Maharishi, Buddha, jo, všechny tyhle ty jako velký, ohromný jako osobnosti právě, a ona říkala, byli tam i manželé Tomášovi, oba. Jo, oba. Pak prý přišel Jung na závěr a ten jí řekl, navštiv Pierra. Že Jung mi posílá klienty. Na téma iniciace. Co by asi každý doktor je, možná dospívá, dozrává, možná, že obce, který byl skvělý a pomohl v tom. A tady máme prostě tím, aspoň já, můžu do sebe, co v tom probíhá nějaký mety. Jo? A jak já, dospívá, který je v tom procesu, může pomoct těm ostatním, těm mladším. 10, 14, 15, 20. Víte, já si vždycky říkám, že nejlepší, co můžete dělat, je prostě bejt to, co jste. A skoro bych řekl, že veškerý agitace a takovýhle věci, ono to jako sice chvilku může fungovat, ale většinou to je krátkodobý, protože každý si stejně jde tou cestou, kterou on potřebuje, jo, pro sebe, pro svůj vývoj. Já vám můžu třeba říct, to není vůbec jako to, o čem vy teď mluvíte, jo, ale jeden z největších problémů, který bývá v těch třeba oddílech nebo klubech, jo, nebo tam, kde se sdružují právě třeba mládenci, jo, a teď jsou tam třeba vedoucí, že dost často jsou rekrutovaní právě z nich, jako z těch dat, dejme tomu toho klubu, jo, nebo toho oddílu, a znám příklady, a není jich bohužel tak málo, kdy v určitý věk, dejme tomu 14-15 právě, se těm klukům v tom oddíle zdá, že tady ten vedoucí je kastruje. A protože těch případů bylo víc, tak jsem se tím začal zabývat. Jo? A já jsem někdy měl příležitost tady to jako konzultovat. A já jsem prostě zjistil, ne úplně příjemný zjištění, ale zároveň jako pochopitelný, že v těchto těch třeba sdruženích i ty muži, který už jsou třeba 40-50 letý, vlastně zůstávají chlapecký. Jo, oni zůstávají chlapeckýma, jo? Nemyslím vůbec, že by byli nějak orientovaní třeba homosexuální, vůbec ne. Ale jsou chlapečtí a oni vlastně nemůžou tomu chlapci jak si ukázat cestu k mužství, protože ji sami neznají. A proto se pak může právě těm klukům zdát tady to a zdá se jim to ve víc případech. Prostě proto, že oni tam nepustí. Právě jenom tím přijde. Jedno, co jim říká, jedno, co dělá, jo. Takže já si vždycky říkám, oni to mají někde ty rastamani z Jamajky říkají, jediné, co já pro tebe můžu udělat, že budu na sobě pracovat. A mně se vždycky zdá, že jako pokud by člověk k tomu přistupoval s tímhle tím typem poctivosti, tak nemůže udělat chybu. Jo? Neznamená to, že někdo hnedka jako mu to odebře cestu, nebo jo? Jako to už musíte nechat na těch druhých. Ale třeba zrovna v tomhle případě si myslím, že je dobrý jako zamýšlet se vždycky nad svým limitem, jo? A jestli právě třeba, že i ty sny určitě to tomu muži řeknou, že jo? Napoví mu to spousta synchronních jaksi úrovní. A pokud on by jako chtěl teda překonat chlapeckou fázi a stát se mužem, tak potom je to už bohužel teda dneska na něm. Jo, už jako nejsou vlastně iniciace, které by ta společnost nabízela, jo? Jako, takže já bych to řekl takhle, jako naslouchejme svoji duši, naslouchejme signálům, který přicházejí, protože si můžete být jistý, že pokud jste připravený přejít do vyšší fáze, tak vaše duše vám to ukáže a ukáže vám i tu cestu. Třeba v podobě nějaký překážky, kterou v životě před vás postaví. Například manželky. Nebo to je jedno. Jo. Můžou to být i děti. Já myslím, že proto nemůžete. Jediné, co můžete dělat. Na tu otázku, co jsem kladla vlastně na začátku. Proč mu jako pomáhám? Protože to bylo dobře. A protože ono měl dobře naříkat. Ale to, jakože mi to na to odpovídá, že když budeme tím příkladem, teda, nebo když teda ty muže nebudou těm synům nebo těm mladším tím příkladem a budou jenom řešit za ně tu krizi, kterou oni mají
a nepovedou je tím příkladem, tak budou ty krize jako vlastně pořád, anebo se nikdy nedostanou k tomu jádru. Tak to je. Tak to je. Ale právě vlastně ten rozdíl mezi tím, kdo zůstane tím chlapcem a kdo se stane tím mužem, je skutečně tady v tom. Jo, že je ochotný podstoupit tu Odysseu trochu hlouběji. Trochu méně komfortně. Trochu víc vlastně zažívat něco, co ho třeba i děsí. Co by v životě neudělal. A přesto ho to tam vede. Tak on tam prostě jde. Jo. Já jsem vlastně zažil jeden, ale si znáte to, tu knihu Cesta pokojného bojovníka. Ta je ohromně zajímavá právě v tomhle ohledu. Jo? Že tam je ten mistr a ten žák a on ho jako učí, že jo. A pak je tam, já mám dojem, že to je spíš v tom druhém díle, nejsem si úplně jistý, protože tomu chlapovi je přes 60, že jo. A tomu klukovi to je nějaký 20-letý prostě nabušenec, že jo. A on ho furt hecuje, říká mu, pojď, pojďme běhat spolu, jo, a ti ukážu, co to je prostě jako, jako běh skutečně. A teď on je, a, teď ho, a postupně ho fakt jako vyhecuje. Že on prostě si řekne, že dětka uštve. A běží spolu do nějakého kopce a dědek furt v pohodě, že jo? Furt je v pohodě. A on si říká, jak je to možný, že by fakt byl v takové dobré kondici. A najednou vidí, že ten, on mu říká, myslím, Sokrates, jo? Tomu mistrovi. Že ten Sokrates prostě padá a jde do komatu. A tam je ten moment, který je vlastně velmi důležitý, protože on k němu teda běží, snaží se ho dostat zpátky jako do toho těla, najednou si uvědomuje, kam ten chlap je schopný zajít, aby jemu pomohl něco pochopit. Jemu vůbec nešlo o to, jestli to přežije nebo ne. To pro něj vůbec nebylo podstatný. Pro něj bylo podstatný, jestli on, tenhle ten kluk, pochopí, co to je lidství. A pochopí to až ve chvíli, kdy ho ztrácí. Kdy jako má dojem, že už prostě on je pryč vlastně, jo. A dal by všechno za to, aby se ten chlap vrátil zpátky. A to jsou situace, které jsou právě iniciační. Tohle jsou iniciační situace. Když vidíte v nějakých situacích jednat muže a vidíte jednat chlapce a uvidíte ten rozdíl. Jo, uvidíte, že to je a je to velký rozdíl. Já si právě myslím, že tohle je ohromně důležité a nemusíte to dělat jako s nějakým záměrem, no právě s nějakým typem agitace. Ty situace nastávají dnes a denně, jo? Jsou vlastně pořád. Já si třeba pamatuju, mám jednoho známého, ten měl, představte si to, já jsem ten příběh použil v Ignorovi. On mi vyprávil, možná, že to je fakt pravda, že jeho otec, řecký komunista, byl přes svým bratrem první, kdo unesli letadlo na téhle planetě. První, kdo na to přišli, jo. Sedli do letadla, který mělo letět nad Jugoslávií, oni byli, jako už bojovali z, jako proti Frankovi, jo, tam ve Španělsku, a teď prostě se chtěli předat ke komundírům v Jugoslávii, teď nevěděli, jak se tam dostat, že to všechno bylo obšancované, tak si sedli do letadla, který letělo nad tou Jugoslávií, mělo namířeno někam jinam, a on říkal, přišli s lahví Coca-Cola pod kabátem, a tady přistaneš, jako. A on přistál. Na tom znepřáteleném území. A to je ty dva prostě, dva tři, že? Rovnou jdou těm partizánům, k těm komandírům, partizáni z chachachá, že jo, tady jako to by každý mohl tady takhle přijít. Postavili je rovnou ke zdi. A jsme zvyklí, aby nám tady lezli nějaký cizí prostě, kdo ví, co to je za agenty. A on říkal, že nejzajímavější bylo, že prostě jeden z tý popravčí čety řekl, tohodle já znám. Já jsem s ním bojoval ve Španělsku a to je komunista, za to ručím. No, tak přežili tuhle popravu, že jo. On se tam oženil a říkal, že po x nějaký době někde popíjejí prostě, že jo, tchán, otec tý ženy. Takhle a dává k dobrému historku, jo. Říkal, to já jsem byl partizánský generál a tam takový dva kokoti unesli letadlo. No, co myslíte? Rovnou jsem podepsal rozkaz popravě. Budoucí tchán. Říkám, ty jsi tady vůbec neměl bejt, jako. Co tady děláš, jako jo, prostě. Ani tchánovi se nepodařilo tě zastavit, jako. A on mi říkal, že právě ten je otec, oni pak se, že jo, přestěhovali do Čech, protože komunisti z Řecka utíkali taky sem. A říkal, že to bylo strašný, že ten jeho komunistický otec prostě jim dělal z dětství úplný peklo. Vánoce se neslavili. Na Vánoce se jel na chatu kopat vodovod do zamrzlý hlíny, pěkně jako.
tak jsme slavili Vánoce. První máj, to byly Vánoce, jo. Praporky, má vatka. Jako. On říkal, člověče, mě už se málem stalo, že mě ten fotr fakt zlomil, protože neměl tam nikoho jiného, jenom toho fotra prostě. A ten tam dělal tohle. A říkal, pak se stal zázrak. Můj otec mi řekl, víš co, ty se mě nevážíš, pojedeš se mu teďka na komunistickou schůzi a tam uvidíš, jako, jak se mě váží, jako, moji soudruzi. Jeli? A on jak byl jako i nadšený z té situace, tak nějak nedal úplně pozor, nedal přednost. Jel z vedlejší na hlavní, jel chlap, on to do něj napálil a říkal, byla teda nehoda, že jo, ten dotčený, ten vylez z toho auta, říkal, nevidíš, jako co jedeš z vedlejší nebo co? A on jak byl takový komunista, že jo, mistr světa, mistr světla. A něco mu říkal, co jako tady si na mě jako dovolíš. On prý k němu přišel. Dal mu jednu facku z jedné strany a pak ještě jednu z druhé strany. A ten kluk říkal, a já jsem najednou uviděl, že můj otec je blbec. Normální blbec. Říkal, do dneška děkuju prostě jako tomuhle osudu, protože já už jsem ho začínal brát vážně. Že tam byl tak dlouho a tak vytrvale, že už to vypadalo, že prostě tam není jiná cesta. Ale jenom podívejte se, anděl, vidíte, přijde vytlen můj zid z jedné strany, z druhé strany. Ukáže se, že to je normální úplně blbec. Jako. A chlapec může růst. Jo? A chlapec může vlastně jaksi pokračovat. Jako. Proto, jak říkám, jako v tomhle smyslu je dobrý klidně to nechat jako na tom velkém duchu. On si cestu vždycky najde. Spíš jde o to být pro něj připraven a být k dispozici. Jo? Pro ty situace, které prostě potřebujeme řešit. A já se můžu ještě podělit o příhodu z nějakého Ruške, kde jsem řešila tu též otázku s dcerou. Před 6 lety, bylo 12, a já jsem se zátečně uzdravila, přišla na Zuzku linka celkově, prostě se rodina myslela, že jdu úplně hrátu. A přepadla jsem Pěra, já jdu teď hrát na kampě, dovolila jsem si nějaký kartné něco, a přišla jsem tam s tou dcerou zatím nějakou. A teď mu to jako vykládá, teď jsem se různě ještě v té době jako dojímala. A on mi něco říkal a já vždycky na to, no ale... A on se pak už rozšíl, ten Jarka. A říká mi, co furt, jaký ale, jako co furt ten manžel, co furt, kde seš jako ty? A já, no ale, žádný ale, prostě říkám, a to dítě, teď já mám u něj strach. A on tak kouká na mojí dceru a říká, že seš pořádku, co máš strach, dítě, úplně v pohodě, že seš v pohodě. A já jsem šla o tom, kdo mi tekly slzy, dítě mě pozoroval. A pak jsem si uvědomila, že to je celý o nějaký ale. Takže to není o tom, jestli za mě teda, to je moje zkušenost, tady ještě nějakých 6-7 let tam skrindu. Kdy ani to není dcera, syn, prostě je to dítě dospělej. A že jediný, co můžu pro všechny udělat, je, že já budu makat na sobě a nějak se jako posunu. A to vlastně pomáhá i jí. A hlavně jí věřit. Jo, ona mi těch 13 pak řekla, co jsi mi mami začala věřit, tak věřím víc sama sobě. Věřit to, že je kompetentní, to neznamená, že neudělá chybu, že nenaletí tady ty naše strachy. Jo. Vždycky, když máme doma rozkol, tak jsem taky našla prostě dobrý úmysl. Vždycky mám dobrý úmysl a strach vojní, aby se jí náhodou jako něco nestalo. A nejtěžší bylo se naučit jí nechat padat a odřít ty kolena a prostě si napolc nějakým a jenom tam pro ní ve, když se to stane. A obejmout. Nedělat jí kázání, rady, něco. Úplně prostě, a když nevím, jak s ní mluvit, to jsme tak jako začínali v těch 13-14. Když jsem nevěděla, jak s ní mluvit, tak jsem se jí zeptala. Tak jsem jí řekla, prosím tě, já ti potřebuji říct jako věc, která je jako nepříjemná. Třeba, abys nechodila večer ráno ven, když je 13. A já jsem na noční. Ale nevím, jak to mám udělat, aby si mě slyšela. Jo, a ona mě vlastně sama začala navádět a začali jsme, a teď teda tvoříme, teď jí bude 19. A vlastně neustále tvoříme nový slovník, protože je jiná generace. A já když něco řeknu, tak mě to něco asociuje, že je to normální, že je to jako pořádku a můj generace nebo přátelům taky. Ale jí to asociuje úplně něco jiným. Že my neustále vlastně vnímáme, že nedorozumění na základě jenom slov. Toho, že prostě každá si bude a hledáme tu cestu a musím říct, že ji teda nacházíme. Ale je to jenom těch důvěch. Potom se zbavit toho strachu, protože zbavit se strachu o dítě bylo pro mě třeba nejtěžší lekce. Přistupovala jsem k tomu tak, ano, může se jí stát cokoliv, opravdu může, ale proč já to mám, že proč já mám dopředu, jakoby, až se to stane, jestli se to vůbec stane, a já se na to nechci ladit, já se ladím na to, že to bude v pořádku. Jo, a ona si cestuje sama do Berlína, prostě cestu a
má přítelkyně a její matka vlastně tu přítelkyně říká, to jako mamka se nebojí. Mojí dcera řekne, máma se ladí na to, že to bude dobrý. A tím je to neřešení. Věřím dětem, že ty schopnosti mám. Že vlastně já jsem zjistila i tam s tou paní, jak mluvila o tom pomáhání s tím šípem. Že když jí to pomáhám, tak jí vlastně beru tu sílu, aby to zkusila sama. Protože ona pak se snaží, jak jsem pro ní nějak se zhrala vzorem něco, mě napodobit, nebo mi udělat radost, nebo nějak jako... Když to nechám na ní, tak ona nejde svoji cestu, která pro mě je naprosto obohacující, překvapivá, která mě jde život. Petro, že dojedeš to tady, já už bych teda vyrazil. Ne, právě se mi zdálo to dobrý, že bych jako vzal tašku a mohl bych být jenom dřív. První řešení vlastně tady zvali na přednášku kvůli knižce Archetypu stínu a to a říkal mi Zbyněk jako krize mužství. Tak první, co mi vlastně naskočilo, jak krize mužství, to je krize lidství. Tady prostě není krize mužství. Tady je krize mužství ženský, přesně jak jsi to říkala. Máme krizi jako lidi. Jako, a potom je to pramení s tím dítětem, jsem přišla na to, že to pramení z toho, že jsme nebyli bezpodmínečně přijatí. Právě, že furt tam je nějaký, ale furt máme představu, jak by to mělo být nějaký lepší něco. Že úplně stačí mít toho člověka rád. Prostě. Já si pamatuju, že když jsem dělal na prsťáku jako nočního takového strážce tam, tak jsem s oblibou, protože nejkrásnější chvíle, když tam člověk jako vystřídá, že ho v 6 hodin tam ty kustody, tak pak tam přestanou, už tam nejsou lidi, člověk je tam sám, zamkne to muzeum, už tam nikdo jako nemůže a tak si tak chodíte mezi těma exponátama, kterých tam je fakt mraky a já jsem skoro nejradši měl v horním patře, bylo takové oddělení, které se jmenovalo Austrálie a Oceánie. Tam byly nádherný projektory, které vlastně jako promítali úžasné fotky, které vás tam vzali úplně toho prostoru. Hrála k tomu výborná hudba, jejich. Ta jejich indiánská hudba. A ještě tam byl takový štěrbinový buben, ten byl fakt veliký. Nevím, jestli víte, jako to je takový jejich právě jako klasický nástroj, kdy oni vezmou třeba jako lekmen, pak ho vydlabou celý, nevím, jak to dělají, jestli to vypalujou nějak, nebo tady zůstane to tady zavřený. To celý je vlastně jako dutý. A nechají tam štěrbinu, jo, takovou, na ní se bubnuje, že rezonuje celý ten buben a vlastně jako, já jsem si ho vždycky sundával z toho stojanu, tam si. Už jsem si říkal, tyž, buben říká, že tady stojí, jako, už se dlouho nikdo nedotkl, jako žena, že jo, zanedbaná, prostě, já vezmu buben, začal jsem tam na něj bubnovat a bubnoval jsem si do té hudby, jo, do té, která tam hrála, protože jsem to dělal často a dlouho, tak jsem vlastně pozoroval, že ta hudba je v podstatě postavená na takovém systému, že ty muži držejí ten rytmus. Oni držejí ten jednobodovej vlastně, jo? Že to je jako neochvějnej, jednobodovej, ostinátní rytmus. A ty ženy tam kolem toho tak jako skotečejí, tancujou, pokřikujou, jako mimo ten, zásadně mimo, jako jo. Když se žena trefí do té první doby, tak bubeník omdlívá. Takže nikdy, jo, je vždycky jako mimo to, takhle jako do těch mezer se tak jako vstupuje takovým zvláštním tanečním způsobem. A mě na tom se zdálo nejzajímavější, že z toho čišela ohromná pohoda. Vůbec se nezdálo, že by někdo z těch lidí měl dojem, že by to mělo být jinak. Bylo to takhle prostě, jo. Mužství dělalo mužskou práci, ženství dělalo ženskou práci a dohromady to byl nádherný prostě projekt. Jo. To je přesně to, co říkal Mislav Zelený. Jak si myslíte, že vypadá den u těch indiánů? Chlapi leží v hamace. Vypráví si historky. O čem? O blbosti svých žen. A ženy strouhej maniok. Jo? Zase si vyprávějí o dokonalosti svých mužů. A takhle to běží prostě, jo. A teď jako ta žena, že jo, přijde za tím chlapem, co tam leží v té hamace a řekne, jako maniok už je skoro nastrouhaný, už hrávám vařit, tak zhruba tak za hodinu asi, že by jako mohlo být jídlo. Ona odejde a co myslíte, že řekne ten chlap? Vidíte to? Stíhačka. Člověk nemá chvíli klid. Pak prostě ona přijde ještě jednou a řekne, hele, tak zhruba tak za těch 20 minut už jako Marijok už je prakticky uvařili.
No jo, jenže tahle ludra, že jo, zvedne se z té hamaky a promění se v toho lovce, že jo, který tam prostě jako stojí na jedné noze, druhý noze má návnadu, tou takhle mává nad tou hladinou a v rukách má luk a šíp a vlastně přiláká tu rybu, která se jenom přišla podívat, co to tam je. Takže on má jednu střelu a tou sundá tu rybu, že jo, pak jí donese tý ženský a řekne, bylo řečí. Jako. Ono to vypadá velmi podobně, jako u nás. Akorát, že jim to nevadí. Oni jsou s tím, oni jsou rádi. Ty ženy jsou rádi, že ten muž je muž a že se válí v té hamace. Stejně tak, jako jsou rádi, že prostě jasně, předvede výkon, udělá, rybu přinese prostě. Jasně, že to udělá, jako jo. Proč by to neudělal? Je šťastný, že to může udělat. A vlastně nikdo neříká, oni tam se zase válí v té hamace. Vůbec ne. Takhle to je. A do toho vlastně, já když jsem poprvé mluvil s nějakým indiánem, vážnějším způsobem, a říkal jsem mu, jaký je tvůj sen? A on mi řekl, žít jako můj otec a moje matka. Žít jako můj otec a moje matka. To je můj sen. Já jsem ale vomdlel, protože jsem říkal, ty jako, ukaž mi jedinýho Evropana, který má takovýhle sen. A na tom je vidět ten rozvrat. Právě na tomhle, protože ty tradiční společnosti nejsou jako konzervativní v tom smyslu, že by byly tupí. Oni jsou tradiční, protože si předávají ty tradice. Všichni vědí, že tyhle tradice vedou k přežití a ke schopnosti fungovat uprostřed přírody. A my jsme vlastně se od tohohle právě otrhli. Tak se nemůžeme divit, že máme takovouhle krizi. Jo. Je to naprosto logický dopad. A co myslím, že ještě furt jako by to mohlo být klidně asi i horší. Furt mám dojem, že tady je nějaká boží přízeň, protože jak si občas to třeba i připomíná jako mezilidskou komunikací. Myslím si, že to právě něco přijetí těch rolí, že s tím máme prostě problém. Já když právě s dcerou vedeme ty 5-7-hodinové dialogy, což je hrozně zajímavý o mužích, ženách a ženrech a nevím, tak když jí řeknu jako ženská role, přijmout jakoby to, že jsem žena, jí vstávaly vlastně hrůzul na hlavě, protože okamžitě tam měla jako jsem nějaká služka, jako budu prostě někde uplotný, a se říká, to tím nemyslím vůbec. Jo. Dneska muži vydělají dostatek peněz většinou nebo dost často, na to, aby jako to někdo udělal. Nemusí jen dělat ta žena, nebo má prostě myčku, nebo má na to přístroje. Ale za mě přijmout ženskou roli je ta laskavost. Ta něha. Jo, že vlastně utrpení, no, to známe, všichni známe, ale když jakoby pak někdo na někoho laskavý, tak člověk bez nemusí. A hned jako začne podezřívat, anebo mu naopak začne věřit a myslet si, že ho má hrozně rád, když se na něj usměje. Že jsme jako rozhádaní a máme v tom problém a do toho předsudky srdla, takže zažít. Takže mě to třeba naučil manžel, když mě opustil, že jsem nebyla vyrážen. Já furt přemýšlím, jak to ukončit. Nemyslím jako tebe, jo. Protože já mám dojem, že už jsme jako přeťapli, jako, a ty to krásným způsobem dáváš najevo. Pojďme to uzavřít, protože tohle je teda uzavřít, opustit, jo, protože tohle je téma, který stejně jak se nedá vyčerpat a bohužel nebo bohudík prostě jakoby v jistém smyslu musím říct, že mě jako terapeuta ani moc jako nevzrušuje, protože tvoří 98% materiálu, který musím zase jako probírat. Jo. Ty 2%, které mě zajímají, jsou velmi vzácný. Ale napadlo mě, já furt převyšil, jestli nějaký vtip, který by to nějak hezky jako... Napadá mě jenom takový... On je vlastně strašný. Já si myslím, že asi ho nemůžu říct, ale... Hele, budete toho litovat. Ale dobře. Jako... A to bude dneska pro dnešek všechno. Chlap sedí v hospodě s kámošem. Jo. A je takový smutný. Kámoš mu říká, co je, jako? Trápí tě něco? A ona... Já mám dojem, že ta moje, že asi někoho jako má. Do práce třeba už vidím, jak se tam tak jako fintí, to kvůli mě to nedělá. Tak hele, říká takový ten jako silota, tak víš, co udělej? Dělej, že jdeš jako do práce, ale zadním vchodem se vrát. A sleduj, jako, co se bude dít. Za týden se asi sedu v týdě, ono je ještě smutnější. Co je?
To byla rada. Já jsem to udělal, jak jste mi řekli. No. Dělám, že jdu jako do práce, zadním vchodem se vrátím, sleduju, ne, co se, ona se tam takhle jako fintí, teď jako no, si říkám, ty, co asi, no, jo, jo, jako zvonek, jasně, že zvonek, no. Slyším, jak takhle odevírá ty dveře, že jo, teď. Zdraví se tam chlap, mužský hlas, ale jako to byl hlas, jak zvon. Chlupy mi takhle stály, prostě, jo. Pak vejde takový obr, prostě vysvalený blondiák, hráro šílený, Barbar Conan. Teď se slíkne, bože můj, dokonalost, dokonalost, prostě, no, pak se slíkla ta moje stará. Já jsem se tak styděl.